Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás na dnešním zastupitelstvu. Chtěl bych vás všechny přivítat. Tak jako obvykle vám sděluji, že celé jednání se nahrává na mikrofon, takže prosím, hovořte zřetelně do mikrofonu. Je to těžší od toho, že máme to, co máme na ústech, takže někdy to není optimální, ale musíme to nějak vydržet. Pokud někdo chce, aby bylo jeho vystoupení v zápise zachyceno doslovně, poprosím, aby upozornil na to předem. Návrhy usnesení nebo pozměňující návrhy podávajte prosím výboru vlastní a pak usnesení na žlutý formulářík na druhém výboru. A rovněž všechny interpelace prosím podávajte písemně na zelený formulář a pokud možná máte jít osobu, odbor, komisi nebo výbor. Potřebné formuláře máte dvě to zastupitelky a zastupitelé na svých místech. Další budou už tak návrhu dalého výboru. Občané, kteří byste byli a chtěli by vstoupit do diskuze, poprosím, aby v souladu s platným jednacím řádem prokázali místní příslušnost městské části u pracovníci organizační administrativního oddělení u prezence a to předložení občanského průkazu nebo výpisu z katastru nemovitostí v plné pravé ruce. Přihlášku do diskuze k projednávanému bodu programu podávají občané v souladu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je k dispozici u prezence a u návrhového výboru. Vyplněnou přihlášku občané předem před projednáním příslušného bodu návrhovému výboru. Konstatuji, že jsme usnášení schopní a že jsme úplně všichni. Takže v tuto chvíli bych dal návrh na ověřovatele zápisu, které jsme bez rozpravy hlasovali. Pana zastupitele Váhu bych návrh a paní zastupitelku Kvapilovou. Má k tomu někdo něco? Nemá, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro, 33 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Dále bych navrhl návrhový výbor, který by pracoval ve složení pan zastupitel Popisu, pan zastupitel Provazný a pan zastupitel Popecký. Má k tomu někdo něco? Doplnění, změna, nic. Takže budeme hlasovat o tomto návrhu. Kdo je prosím pro? Proti, aby se zdržel. Všichni pro, děkuji, poprosím návrhový výbor, aby si vzal své kartičky, hlasovací materiály a zaujal místo u toho stolku. Jinak v mezičase samozřejmě vás chci požádat o maximální dodržování těch opatření, které víme, jak jsou nastaveny. Samozřejmě pokud možná o stručnost, ale v žádném případě nikomu nebudu opírat jeho čas nebo něco takového, aby mohl hovořit spíš, abychom udržovali jednací řád z hlediska času, ale nechci nikomu nic upírat. Je to opravdu o tom, že jsme tady v poměrně velkém počtu uzavřené místnosti. Občas bych požádal z organizačního, aby když tak vidět, nebo jsem tam, aby tady prolít vzduch. Klimatizace ne, pane místostarosto, ale tam se to usazuje. Okna. Začínáme dobře, tak už jeden hlas se ztratil, bez vám. Cihlu do oka. Dobrý, tak. Návrhový výbor zaujal místa, takže program v tuto chvíli máme navržený program, který byl navržen radou, ale k programu mám přihlášeného pana zastupitele Koláře, kterému tuto dávám slovo. Děkuji. Děkuji za slovo. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Já bych měl dva návrhy na body na program jednání zastupitelstva. Jedná se o změny jednacího řádu zastupitelstva a jednacího řádu výboru zastupitelstva. Oba dva materiály byste měli mít každý na stole před sebou, s tím, že to určitě výbory, tady tam ještě jedna vprava, je to ve formě dalšího papíru mailu od pana starosty. A tímto bych vás chtěl požádat o zařazení tohoto programu, ale taky to bylo na program a dovolu si navrhnout se dát nakonec před interpelací, abychom nemuseli posouvat ty ostatní body.
Děkuji, pane zastupiteli. Nebudeme chodit jakoby o půl hodky kaše, to proběhla jednání v rámci koalice a i opozice. Myslím si, že je na tom shoda, že bychom pod 14 dali do programu návrh na změnu jednacího řádu zastupitelstva, pod 15 by byl návrh na změnu jednacího řádu výborů, bodem 16 by byly dotazy interpelace, bodem 17 by byly různé, čili celé by se to takto posunulo. Má k tomu někdo něco, myslím, že všichni se s tím ztotožňujeme, takže budeme hlasovat o takto navrženém programu s tím doplnění od pana zastupitele Koláře. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, jako se zdržel? Všichni pro, děkuji, takže budeme pokračovat v tomto navrženém programu. Prvním bodem je rozbor hospodaření městské části za tato tři čtvrtletí letošního roku. Chtěl bych říct, že byť připravit ten rozbor bylo vlastně nebo mělo by být standardní, tak určitě se tam propisují věci, které souvisí s tou situací, která teď v letošním roce zhruba odtudla prochází celou Českou republikou, ale vůbec to neznamená, že by nějak byl dobře připraven, ale spíš se tam propisují v tom rozboru právě ta opatření a čerpání finančních prostředků. Hospodaření městské části skončilo v období 1. až 3. čtvrtletí přebytkem ve výši 59,3 milionů korun. Do poloviny března 2020 jsme hospodařili v rozpočtovém provizoriu, mimo jiné, tak plánujeme hospodařit i v roce příštím. V dalších měsících byla zejména výdajová stránka rozpočtu ovlivněna těmi mimořádnými opatřeními z hlediska covidu, tak jak jsem zmiňoval na začátku. Celkové příjmy byly schváleny ve výši 408,9 milionů, v průběhu 1. a 3. čtvrtletí až 3. čtvrtletí byly příjmy navýšeny na částku 571 milionů a skutečné plnění dosahlo výše 379,7 milionů. Daňové příjmy byly plněny na zhruba 86%, výši 45,1 milionů, daňové příjmy taktéž na 86% ve výši 4 milionů korun. Transfery, které jsme přijali, byly ve výši 330,6 milionů korun, to znamená, byly plněny na 64% upraveného rozpočtu. Ta výdajová stránka čerpání rozpočtu dosáhla výše 320,4 milionů korun, neinvestiční výdaje byly čerpány ve výši 264,6 milionů korun a investiční výdaje ve výši 55,7 milionů korun. V průběhu 1. až 3. čtvrtletí nedocházelo k nadstandardním požadavkům na čerpání výdajů. Většina vynaložených nákladů směřovala do oblasti školství, to v částce zhruba 100 milionů korun. Významný podíl samozřejmě také do oblasti životního prostředí a na zajištění chodu úřadu související s výkonem státní správy a samosprávy bylo potřeba 117 milionů korun, z čehož samozřejmě nemáme radost, protože to jsou finanční prostředky, které jsou poměrně vysoké, ale nejsou za stolik vidět pro občana, když se snažíme samozřejmě z hlediska fungování a to, aby to bylo možná co nejlepší. Informace k čerpání prostředků z prodejů bytových jednotek, které proběhly historicky i v minulosti, jsou v podrobném tabulkovém přehledu a jsou součástí čerpání příslušného odboru a v tabulkách jsou označeny číslem UZ12. Informace k fondům. Zůstatek Fondu rezerv a rozvoje k 30.9.2020 byl 11 milionů korun. Prostředky byly čerpány zejména na podchycení základů fakultní mateřské školy Mohylova výši 1,9 milionů korun, kde ujíždí část toho objektu a na projektovou dokumentaci parkovací dům Belušova Mukařovského. Můžete zase namítnout, proč to tady nebylo projednáno, ale my nejdřív musíme mít nějakou dokumentaci, aby jsme dokázali informovat o tom, kde bychom chtěli vybudovat další parkovací místa a zda je to vůbec reálné a zda je to možné.
Dále modernizace osvětlení základní školy Klauzova, výši 573 000, za to bych chtěl poděkovat paní místostarostce, která toto má v dikci a dojde tam do budoucna k velké úspoře, a je to určitě dobrá věc, kterou bychom chtěli do budoucna podporovat. Tak jsem paní místostarostce. Tak se píře Fond občanských obřadů je určen na úpravu zemědělských pracovníků úřadu a členů zastupitelstva. Tam to bylo čerpáno ve výši 30 000 korun, mimo jiné právě proto, že schváleno bylo 60 000, z toho důvodu, že v době karantény a těchto všech ostatních věcí došlo k nižšímu čerpání, protože obřadů bylo samozřejmě méně. Závazky ze smluv o poskytování energetických služeb se zaručeným výsledkem, to je možná komplikovaně řečeno, ale je to placení peněz za to, že jsme přikročili v historické minulosti na tzv. EPC systém a vybudovali jsme nové kotelny v základních školách. Myslím, že v tomto roce už probíhá poslední tlak, kdy už budeme mít doplaceno, a tím pádem celá ta záležitost by někdy byla rozporována, tak dopadla skutečně úspěšně. Školy mají nové kotelny, pokryly s daleko menšími náklady a dále. Teď to bude fungovat a budu si na sebe svým způsobem že vydělávat. A prostě trvalo to 10 let, ale vždycky teprve na konci vidíte ten výsledek. Můžete slyšet, že to do budoucna bude špatně, že to nebude fungovat. Tady fakt jako se ukázalo, že to funguje, že to byla cesta správným směrem a nebyl to žádný tunel a něco podobného, jak tady kdysi historicky bylo také říkáno. Středisko sociálních služeb, hospodaření střediska probíhá do upraveného plánu, investiční příspěvek od zřizovatele byl čerpán ve výši 5,5 milionu a čerpání odpovídá 75% ročního plánu. Tam bych zase naopak zmínil, že se ukazuje, že středisko sociálních služeb je pro nás velmi důležité a v době této krize, která je, tak naopak muselo fungovat úplně jako pokud možno bez výhrad a bez problémů, což se stalo a za to taky patří poděkování celému vedení a celému tomu objektu, když to tak řeknu. Z hlediska personálu, zaměstnanců, ředitele, protože prostě ukázali, že i v době krize umí fungovat, za to jim taky chci moc poděkovat. Zdaňovaná činnost městské části Praha 13, celkově výnosy zdaňované činnosti za prvně 4,5 let dosahují výši 43,6 milionů, to je 80% ročního plánu, náklady dosahují výše necelých 20 milionů, to je 37% plánu. Za první až třetí čtvrtletí hospodaření městské části skončilo v oblasti zdaňované činnosti ziskem ve výši 24,3 miliony korun. To ode mě na úvod a otevírám rozpravu k rozboru hospodaření. Je přihlášen pan zastupitel Roberta, prosím, máte slovo, pane zastupitel. Dobré dopoledne. Já jsem tady k tomu bodu měl několik dotazů, ale na všechny bylo odpovězeno písemně, kdybych tady vás poděkoval za všechny odpovědi, které jsem dostal. A krátce ještě dovolím jednu poznámku, která už od nás historicky zazněla několikrát. Ta se týká obecně podkladů pro zastupitelstvo. Je pěkné, že podklady jsou k dispozici elektronicky a je možné je stáhnout z internetu. Na druhou stranu v roce 2020 považovat za elektronické podklady skeny vytištěných dokumentů nepovažuji úplně za šťastné. A mě, když se člověk podívá do různých vizí a projektů, přebytek slov jako digitalizace a nějaké chytré řešení, tak bych možná poprosil, jestli v rámci digitalizace nebo chytrých řešení bylo možné ustoupit od skenování vytištěných dokumentů a používat originální dokumenty. Děkuji. Rozumím, děkuji za připomínku. My i necháváme nebo budeme nechávat připravit, nebo možná jsme připravili, teď neberte za slovo, audit spisovky, což je věc hodně důležitá, tak abychom dostali tomu, že některé věci musí být papírové. Já tvrdím, že to musí být dokumenty na zastupitelstvo, tam to podle mě nic neupravuje.
ale celá řada těch dokumentů musí být v papírové formě, čili pak tady mě možná doplní, jestli tady je někde. Jo, tam hodně. Že probíhá nebo bude probíhat audit spisovky, kde nám z toho něco vyplyne, budou tam navržena opatření i z hlediska tohoto, protože tam jako shodneme se v zásadě tomhle stavu, ale jinak děkuji za připomínku a děkuji také za to, že funguje to, že vaše dotazy byly zodpovězeny vlastně mimo zastupitelstvo a byly upřesněny, což je dobře. Dále otevírám rozpravu, hlásí se někdo do rozpravy? Nehlásí, končí rozpravu, budeme hlasovat o navrženém usnesení. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 24, nikdo proti, zdržel se 11, děkuji. Rozpočtové změny za měsíc srpen až listopad, druhá část zde. Máte jak usnesení rady, tak jednotlivé položky, kde jsou komentáře k těm jednotlivým položkám a věcem, které jsou zde zařazeny. A nebudu dále sám pouze to uvádět, protože to do materiálu. Končím rozpravu, pozadním zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro 24, nikdo proti, zdržel se 11, děkuji. Rozpočtové provizorium městské části rok 2013. Zase asi to nebudu sáhodouze uvádět, protože víceméně každý rok, delší čas, fungujeme v rozpočtovém provizoriu, ne snad proto, že by se nám to úplně líbilo a chtěli jsme to, ale protože je nějaký časový rámec schválení státního rozpočtu, schválení rozpočtu hlavního města z Prahy a pak schválení rozpočtu v městské části s tím, že je tam potřeba, aby byly důsledně dodrženy lhůty z hlediska vyvěšení materiálu a podobně. Mohl by někdo namítnout, že jsou městské části a v minulosti byly, že třeba schválený rozpočet ještě před schválením rozpočtu hlavního města Prahy, což je možné. Nicméně může se to jevit jako nepraktické, protože jakákoliv změna potom z hlediska dotačních vztahů v rámci hlavního města Prahy a městské části, potažmo státního rozpočtu a hlavního města Prahy, by znamenala, že se ten rozpočet musí přeschvalovat. Tím my skutečně čekáme na to, až bude schválen státní rozpočet, který schválen není a víme, že je to ještě komplikovanější o to, že máme signály a všichni čtete novinách, že tam dochází nějakým změnám a podobně. Tak stejně tak rozpočet hlavního města Prahy, který by měl být schvalován příští čtvrtek, ale já přesto obdivuji pana náměstka Vyhnánka, protože ještě není schválen rozpočet státní a může tam jít ke změnám, ale budíš, to je jeho kompetence a pravomoc. Proto děláme to, že jdeme do rozpočtového provizoria, čerpání je 1/12 rozpočtu toho loňského. Vždycky, takže standardní věc a řádný rozpočet bychom schvalovali, pokud nebude nutně potřeba, že bych svolával kvůli tomu mimořádné zastupitelstvo, tak bychom ho schvalovali na řádném zastupitelstvu někdy v březnu. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Rozpravu uzavírám, zazním zvukový signál, budeme hlasovat. To je prostě pro, proti, zdržel. Všichni pro, já děkuji. Bodem číslo 4 je změna finančního plánu zdaňované činnosti správcovských firem, kde vidíte v těch tabulkách upřesnění z hlediska výnosů i nákladů, dochází tam k navýšení zisku, respektive upravenému plánu zvýšení zisku výši 3,3 milionů korun. Otevírám k tomuto materiálu rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat o zadním zvukového signálu, kde je prosím pro, kde je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, já děkuji. Dalším bodem standardní bod zhodnocení firm peněžních prostředků na těch jednotlivých účtech. Vím, že proběhla komunikace mezi EKem
a některými zastupiteli právě proč někde je třeba téměř záporný úrok a podobně, myslím si, že to bylo vysvětleno, máme ty peníze rozděleny mezi jednotlivé bankovní domy, myslíme si, že renomované, ale samozřejmě některé mají jiné, nebo mají jiné podmínky vždycky mezi sebou, ale tak, jak to tady často zmiňují, pokud tu budou, tak další finanční operace z hlediska ještě znásobení různých jiných firm, skutečně doporučovat nebudu. Pár šedin mi přibylo. Tak, má někdo něco k tomuto? Nemá, takže končím rozpravu, budeme hlasovat po změní zvukového signálu. Jako s tím pravde, proti, zdržel se. Všichni pro, děkuji. Účerová dotace HLSK Užiny do upravení nebo rekonstrukce záchodů. Zase můžou na to být různé názory, proč tyhle ne. To je spíš věc názoru, jinak vždycky z hlediska toho čerpání nejsou s nimi žádné problémy. Byla to ještě navíc jediná žádost v tomhle tom ramku, ale to ještě neznamená, že když je jediná, že ji musíme podporovat, nicméně ji určitě podporujeme, je to tam i zdůvodněno. Ta valka opravdu funguje, teda pokud COVID dovolí, samozřejmě, ale jinak určitě všichni vidíte, že se povedlo, že vypadá daleko líp, než vypadalo v minulosti, i s přispěním městské části, peněz městské části. Snaží se tam investor řešit toto nešťastné parkování, které je v té lokalitě, takže z mé strany určitě podpora a zároveň důležité je, že vždycky z hlediska toho vyúčtování je to v pořádku a dokonce je to v pořádku i z hlediska toho fyzického vykonání té práce, že opravdu ty peníze tam investovány jsou, že to není nějaká pokyčkinová vesnice. Otevírám rozpravu, pan zastupitel Hrdlička. Díky za slovo, dobrý den. Já bych se chtěl zeptat, mě asi, nebo nám jako ještě nějaké informace chybí, které bohužel asi nebyl čas úplně tomuto bodu vyříkat. Možná, že by pomohlo, kdybychom si řekli, zda ten princip, kdy vlastně dotujeme účelovou dotací zhodnocení stavby, v tomto případě teda haly Užiny, která vlastně jako není majetkem naším, ale vlastně zapsaného spolku, na kterém my nemáme žádnou účast. Jestli je to správná cesta, jestli je to, že vlastně chceme tím podpořit aktivity, které ten spolek provozuje, by nemělo jít spíše tou cestou, že podporujeme programy, které se v rámci toho zapsaného spolku realizují, namísto toho, že vlastně opravíme tam v tomhle bodě nějaká průběhlená investice na sociální zařízení. Říkám si tady, jaký je vlastně jako rozdíl, když pošleme 500 tisíc na záchodky sem, než kdybychom je poslali nevím, naproti do Jeremy, když to řeknu na plac za to. Díky. Ano, jako je to v zásadě věc názoru, my ty programové aktivity nebo jiné programové aktivity podporujeme taky. Tady pro nás je jednodušší, to řeknu to na rovinu, to vyúčtování. Něco tam stojí, něco tam fyzicky je tam nějaký odhad toho, nebo prostě vykonaný práce, faktury, účetnictví, takže to je pro nás, jako je to vlastně jako čistý, jo, nebo daleko líp zdokumentovaný a zdokumentovatelný. Určitě je to investice do jiného majetku, ale nic tomu nebrání, jo. Je to prostě, ty kvalitka nejsou úplně optimální, to asi se shodne. Asi by se dalo nějak udělat, aby jsme se nedrbali pravou rukou za levým uchem, že oni by napsali, že je to na nějaký jejich konkrétní program, nějaké výši, a ty záchodky by zafinancovali sami. Jo. Taky by to teoreticky šlo, ale spíš je to věc názoru, jo, než to, jestli podporujeme ten klub nebo nepodporujeme, protože asi obecně tato koalice podporuje mimo jiné i tento sportovní klub, který tam prostě vykonává nějaké aktivity, který funguje dobře.
ale umím si samozřejmě představit, že zase někdo bude mít jiný názor, jiný politický názor a bude podporovat jiné aktivity, hlediska třeba neziskových organizací, nebo neberte to pejorativně, jo? To prostě tak je. Takže takto je tady návrh, takto přišla ta žádost a takto je sem předložena s tím, že my se s tím ztotožňujeme a souhlasíme s tím v rámci koalice. Pan zastupitel Hrdlička. Díky za vás, možná ještě doplním, jasně jak říkáte, je to věc názoru, v tom se musíme vždycky shodnout. To je přirozené. Mně šlo vlastně o to, jaké vy jako koalice nebo my jako tady samospráva máme záruky. Je to jako teorie, jo? Protože víme, že ten klub tady funguje jako roky, jo? Ale co vlastně jako je pro nás zárukou toho, že za rok tam nedojde k nějakému vozovkám, hostel, takeovru, nestane se z toho, nevím, nějaká soukromá škola, takže vlastně prachy, které do toho jako nasypem, budou potom jako ku prospěchu někomu jinému než našim dětem. Jo? O tohle nám vlastně jako šlo. Dobré dopoledne, dámy a pánové. No tak tohle je samozřejmě ošetřeno v té smlouvě o dotaci, kdy oni prostě to musí pořídit a musí nějakým způsobem to vyúčtovat a následně případný následující vlastník to musí užívat v souladu se smlouvou, nebo tam z toho budou vyvozeny právní důsledky. To znamená, že nemůže se stát to, že by někdo nějakým způsobem od nás vyčerpal peníze a ty peníze potom v zápětí jakýsi způsobem zcizil. Nehledě k tomu, že tady v tom konkrétním případě se jedná o subjekt, který aktuálně prezentuje svoje činnosti a svoje budoucí aktivity na magistrátu a na městě hlavního města s tím, že v podstatě pracuje na rozvoji celého toho území dalšího, respektive toho sousedního a je to v souladu s koncepcí hlavního města, to znamená, tady skutečně není ani snad teoretické podezření, že by něčemu takovému došlo, ale jak říkám, primárně je to ošetřeno tím, že prostě tu proučtovanou částku nelze jen tak zcizit a jen tak ji zneužít nebo nějakým způsobem s ní naložit jinak než v souladu s tou smlouvou. Díky. Já děkuji. Další dotazy nebo připomínky nevidím, takže ukončuji rozpravu a budeme hlasovat o navrženém usnesení. Prosím, pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro, nikdo proti, 11 se zdrželo, děkuji. Bodem číslo 7, žádost o účelovou finanční dotaci na zabezpečení kultury v Praze 13 v roce 2021. Zase historicky, v minulosti to bylo tak, že když měla jinou právní strukturu ta organizace, tak to byl vždycky víceletý grant. Tady je to teď formou toho, že každý rok dáváme na kulturní online, když to tak řeknu, tuto částku. Může zde být námitka, proč ta částka je taková, když je covid a nekonají se tam představení, na druhou stranu se tam topí a svítí, vždycky je to pak vyúčtované a vyúčtovatelné koncem toho roku, pokud se něco uspoří. Z druhé strany není tam třeba otevřeno ty výdělečné věci, ty pronájmy, takže nedostávají finanční prostředky z pronájmu, když se tam některé věci nekonají. Takže je to tady navrženo tak, jako i v minulosti a vždycky to bude vyúčtované a vyúčtovatelné pro kulturní online. Nechtěli jsme čekat na rozpočet, na řádně schválený rozpočet právě proto, že kulturní online dále z toho 1. ledna normálně funguje v případě, že nebude covid. Tak, otevírám rozpravu pan zastupitel Krejčí. Dobrý den, dobré dopoledne, děkuji za slovo. Já tady k tomu bodu se pokusím jenom stručně, kdybychom tomu jako za nás zastupitelský klub rádi vyjádřili podporu, protože víme, jak aktuálně kultura dneska jedná v tomhle období, ale myslíme si, že tam jako máme obecně určitý dluh ve studentách, tady na Praze 13, obecně jako ke kultuře a je možná škoda, že třeba teď je zabržděná agenda 21, že prostě nějaký další projekty ohledně kultury teď jaksi jako neprobíhají, aspoň co já vím. Nicméně i přesto, že tady ten rok byl jako tak strašně překlopený, co se kultury týče, a vlastně nebyl prostor k tomu, nějak, zejména teda, když už se bavíme o mailu, nějakému prostě
asi většímu jako plánování a tak, a takže tam spíš jako ta nějaká stagnace. Tak stejně, jako jsme o tom hlasovali tady v březnu, o té dotaci, tak tam furt jako přetrvávají pro nás nějaké dvě výhrady, které bychom asi měli znovu zmínit, protože, jak říkám, vlastně během toho kulturního roku se téměř nic nestalo, protože nebyla možnost. A jednou z těch výhrad je pro nás určitým způsobem jako úzkoprofilová ta programová nabídka, když si myslíme, že by asi měla být jako ta kultura nemlejně otevřená nějakému širšímu spektru diváků, a to teda, co se týče zejména tomu programu večerního pro dospělé. Ačkoliv já samozřejmě osobně vnímám to, jak vlastně názor na nějakou programovou nabídku je strašně subjektivní, protože to, co se líbí někomu, se nemusí líbit druhému a tak dále. A zároveň s tou úzkoprofilovostí možná jde ruku v ruce to, že těch diváků vlastně do mlejna nechodí tolik, kolik bychom chtěli. A teď samozřejmě tady covid a pravděpodobně diváci se do té kultury budou vracet spíš méně než víc, a bude to pro kulturu možná ještě složitější, protože těžko plánovat, opredikovat chování těch diváků. A i když já osobně jako vnímám to, jak je obtížný online prostě říct takovým jako přívěskem toho, že je to kulturní dům jako na periferii a zkrátka tady ta kultura není tak jaksi ujará jako třeba ve středu města. Ale myslíme si prostě, že teďko zrovna, když ta kultura není úplně jako živá, tak je tady prostor pro to nějakým způsobem se zaměřit na třeba plánování nebo na změnu strategie marketingu, aby jsme ty lidi v době, až to půjde, aby jsme je přitáhli maximálně. A ať už je to tím programem nebo čímkoliv jiným. Protože vím, že že Mlejn jako funguje výborně, co se týče třeba programů pro děti a mládež, že ty kroužky, že tam výborně fungují divadlo a tak. Prostě jestli neskusit na teď v této době nějakou změnu marketingu nebo jiného plánování, aby až přijde ta doba, kdy zase lidi budou chodit do divadla, aby prostě jich mohlo chodit víc, protože v tom si myslím, že zkrátka máme dluh. A aby ten Mlejn jako, nebo obecně kultura na Praze 13 prospívala víc a možná byla jako méně závislá na těch veřejných financích, ačkoliv vím, jak je to v tomhletom konkrétním jako rezortu složitý. Aby zkrátka začalo chodit více lidí, protože to je proč to děláme, když nechodí lidi, tak ta kultura vlastně jako nemá smysl. Tak obecně teda vyslovujeme podporu, ale máme tady ty výtky, které jako přetrvávají. Ještě sám za sebe bych chtěl strašně poděkovat paní ředitelce Mlejna za to, jak jako je ochotná mě zasvěcovat těch problémů Mlejna, protože mě tady ta problematika strašně moc zajímá, tak strašně moc děkuju za ochotu a za to, jak trpěli vysvětlujete. Takže toliko za mě, a jestli případně by někdo z odpovědných osob se chtěl vyjádřit k té programové skladby a případně k tomu, jestli je nějaká strategie toho, jak přilákat diváků víc. Děkuju. Já děkuji. Takže já bych zvoleně to odpověděl, protože jsem několik poměrně hodně let tuto instituci zřídil a mám na starosti tuto problematiku. Takže já samozřejmě děkuji za ten podnět, protože v podstatě všechno, co jste řekl, je svým způsobem věc, která je hodná toho, abychom se tím zabývali, nebo aby jsme se tím zabývali jako společnost. A ty vaše připomínky jsou samozřejmě velmi, velmi aktuální. Já bych začal, možná jsem se vydal několik poznámek, takže změna marketingu, která souvisí s plánováním. Já osobně jako člověk, který 40 let profesionálně dělá umění, já jsem se ještě do loňského jara uměním živil jako vedlejší činnosti, vedle toho, co dělám tady, můžu říct, že za sebe zastávám teorii, že už nikdy nic v kultuře nebude tak, jak bylo doposud. Ta změna z hlediska vývoje kultury a vývoje společnosti z mého hlediska jako člověk, který se touto věcí zabývá profesionálně, nebude prostě kámen na kameni. Já se domnívám, že nikdy už nebude situace ve společnosti a v kultuře, zejména taková, jaká byla doposud. A to nemluvím jenom o kultuře živé, to znamená divadlo, hudba a tak dále, ale o kultuře obecně, dokonce i o kultuře společenského chování.
To znamená, v dnešní době plánovat jakoukoliv strategii nebo marketing mi připadá zcela stesné, neboť záleží na tom, jakým způsobem se nově nastartuje společnost. Já jsem si v jakémsi rozhovoru řekl větu, za kterou si budu stát, dokonce možná ještě víc než na jaře, kdy jsem jí řekl, že se domnívám, že strukturální změna společnosti, a to nemyslím české, ale světové, bude horší a těžší, než byla po druhé světové válce, možná dokonce těžší, než byla po všech válkách, které máme v dohledné době, respektive které proběhly v tom minulém nebo i předminulém století. Já samozřejmě neumím pojmenovat to, co se dělo po 30. válce ve středověku, nicméně i tady je možná hledat nějaké analogie. To znamená, v této době skutečně přemýšlet o tom, jakým způsobem se bude ubírat kultura, jakým způsobem budou reflektovat lidé aktuální krizi, jakým způsobem budou ochotně investovat do živé kultury, nebo naopak, že všechno se přesune do nějakého prostoru mediálního, to samozřejmě, já se domnívám, že takový vizionář není, a jestli je, tak je to genius, který si vydělal ohromné množství peněz, že dnes investuje do těch médií nebo do těch prostředků a do toho prostoru, který bude zůstávat nevyplněn. Já se prostě nedomnívám za sebe, kdybych ředitoval ten dům, nebo kdybych ředitoval kterékoliv kulturní zařízení, nebo kdybych zastával funkci ministra kultury, nedej bože v této době, tak bych absolutně nevěděl, jakým způsobem mám na stavu situaci reagovat. Hledal bych informace, hledal bych zdroje, stejně tak, jako je podle mého názoru hledal zodpovědný člověk po celém světě. Prostě společnost se mění a kultura jakožto jakási nadstavba, která dělá člověka člověkem, aspoň já to tak vnímám, tak je samozřejmě na té přídi. To znamená, že tady bude docházet k těm změnám a k tomu lámání. Čili tady skutečně si myslím, že vyčkat na to, jakým způsobem se bude ta společnost ubírat, co bude potřeba upřednostnit, kde hledat priority, kde naopak některé věci potlačit nebo přímo zrušit, tak tady je na místě spíš posečka. Čili to k tomu plánování, které je změny marketingu, ta poznámka by byla zcela relevantní, ona je vlastně relevantní. Pokud bychom připustili, a je to zase věc názoru, já netvrdím, že mám pravdu, je to zase věc názoru toho, jestli ty následky budou tak dramatické, jak predikuju já, nebo naopak všechno bude hezký, vznikne vakcína, všichni budeme na sebe hodný, všechno bude krásný, všichni se očkujeme a za 3-4 roku si budeme z nějakého covidu dělat legraci. To se může stát, já bych byl rád, aby to tak bylo. Protože terén kultury, tak jak jsem ho já vnímal celý svůj produktivní život, tak samozřejmě mám jakýsi způsobem zmapovaný a umím se v něm pohybovat. A těšil by mě, kdybych zase mohl hrát živé koncerty, tak jako jsem je hrál doposud ještě v loni, aby to všechno fungovalo tak, jak fungovat má. A já se prostě domnívám, že tahle situace nenastane. A je to opravdu úhel pohledu. Takže tady si myslím, že posečkání a vyčkání na to, co se teda vlastně bude dít, jakým způsobem se to bude ubírat, tak to si myslím z mého hlediska, že je v pořádku. To se týká vlastně té struktury pořadu, o které jste hovořil, protože tam samozřejmě, teď se vrátím zpětně k tomu, že i za normálních okolností je vždycky úhel pohledu toho, co by mělo být nebo nemělo být. Vy komunikujete s paní ředitelkou, takže víte velmi dobře, že vždycky cílem tohoto našeho kulturního zařízení, což je mimo jiné i důvod, proč přežilo některá ty lokální zařízení kulturní, které byly tady v okolí ve všech vlastně městských částech původně, bylo i to, že se snažili jsme se vždycky i v době, kdy jsem to zařízení ředitoval já, i v době, kdy už jsem ho neředitoval, tak vlastně mý následníci vždycky jsme snažili, aby ten kulturní dům měl přesah, aby to nebylo jenom místní, aby to nebyl místní kulturáček, protože lidi, kteří bydlí tady na metru, tak si za tou svojí zábavou můžou jít do celé Prahy, bydlíme v Praze. Ale a ještě navíc jako dopravně dostupné části městské, což je výhoda. Takže cílem bylo vždycky tu dramaturgii posunovat tak, aby měla jakýsi rozměr, řekněme, celočeský a někdy dokonce třeba i celoevropský, to znamená akcentace na různé mezinárodní aktivity a na různé aktivity, které přesahují jenom naší komunitu tady na Praze 13. Taky je úhel pohledu, může někdo říct, je to tady na Praze 13, tak tady budeme dělat vesnický zábav a budeme tady dělat ty věci, což netvrdím, že vždycky pan starosta by byl samozřejmě rád. Což netvrdím, že je špatně, taky od toho třeba funguje jako po sekce spolkový dům, kde ty aktivity se nějakým způsobem dějí. Ale toliko k tomu, že vždycky jsem se snažil o nějaký přesah, který by byl i řekněme širší než jenom Praha 13. A druhá věc, co se týče návštěvnosti, no tak samozřejmě ten loňský rok to nemá smysl hodnotit, protože to není standardní.
Nicméně z tohoto hlediska vždycky jsme se snažili i v těch letech předchozích sledovat jakási směrná čísla. To znamená sledovat to, zda odpovídají čísla našim návštěv té struktuře těch pořadů, a kdyby tam byly nějaké radikální úbytky návštěvnosti, kdyby tam docházelo, řekněme, masové měřítko toho, že na úkor toho, že se tam jednalo alternativní pořady, tak v podstatě nám ubývá nějakým razantním způsobem návštěvnost, tak to samozřejmě bych třeba ani já nebyl rád, tam musím říct, že tady bychom asi potom nějakým způsobem zvažovali další podporu. Nicméně tato situace ani do Lenska nenastala a ten letošní rok, jak jsem říkal, je velmi atypický. Tak toliko asi za mě. Děkuji. Děkuji. Já jenom mírné doplnění, aby si neumíte představit, jaký problém byl přesvědčit pana místostarostu Zemana, aby tam nebyl každý den a každý večer Petr Zeman just skvíte. Tak, pan zastupitel Krejčí. Chci doplnit, že v podstatě jako souhlasím téměř ve všem, jako co jste říkal. Je mi jasný, že teď jako plánovat ty věci asi není úplně jednoduchý, ale možná teď je čas třeba možná víc jako přemýšlet nad tím, jak to dělat do budoucna. O to mi šlo, protože ta živá kultura není a je spíš taková teď jako ta kultura v tom pozadí, musí se nějakým způsobem postavit na nohy. Tak to byla ta moje primární jako myšlenka. Tak, děkuju. Tak, já děkuji, nemám nikoho přihlášeného. Budeme hlasovat o navrženém usnesení. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Proti, zdržel se jeden. Děkuji. Bodem číslo 8, žádost o účelovou dotaci na rozvoj sportu, program trenéři ve škole. Vím, že to bylo komunikováno i mimo tady zastupitelstvo z hlediska toho programu jako takového. Vím, že tam byly nějaké doplňující dotazy ohledně toho způsobu fungování a podobně. My jsme hlavně stáli o to, aby tam skutečně bylo účinně vyplněno, že část, o kterou spolek žádá, bude využita pouze v případě, že aktuální situace bude umožňovat, aby se ty aktivity dělaly a konaly, jo? Aby prostě to nebylo jenom někomu dát peníze, který potom nebudou, nebo za něj se potom ty záležitosti neuskuteční. A jinak poprosil, když tak paní místostarostku, jestli k tomu chce něco říct, nebo až na doplňující dotazy. Dobře, takže pan zastupitel Hrdlička má slovo. Díky. Navážu na to, co jste řekl, pane starosto, před chvílí. My jsme tenhle ten bod s paní místostarostkou Besníkou projednávali předem. Za to děkuji, protože, jak jsme tady mnohokrát řekli, myslíme si, že to je ta správná cesta, kdy se pak tady nemusíme vzájemně zdržovat a vysvětlovat si nějaké drobnosti, které si můžeme vysvětlit předstihu. Já bych za náš klub rád k tomu řekl, že my vlastně, přestože jsme to procházeli spolu předem, nebyl jako dostatek času vyříkat si všechny věci. To znamená, že za náš klub v tuto chvíli to nebude mít jednoznačnou podporu, ale já řeknu proč. Nám jako myšlenka trenérů ve škole přijde principiálně super. My víme, jaká je zpětná vazba ze škol jiných městských částí, kde tenhle ten program probíhá. Máme i zpětnou vazbu tady ze základních škol, kde se zkoušelo. A proti tomu programu a proti zapojování dětí do výuky, nebo respektive zapojování trenérů do výuky tělocviku tímto tradičním způsobem jako takovému nemáme nic. Já bych nezdržoval, protože paní místostarostka ví, jaké výhrady nebo otázky k tomu máme, tak bych se jenom i pro ostatní pokusil shrnout, co my tady vlastně vnímáme jako to, co by podle nás mělo být vyřešeno před tím, než se ten projekt schválí a podepíše. Jedna věc jsou cíle toho projektu. My samozřejmě rozumíme tomu, že jedním z těch cílů je vlastně zpestřit tu výuku těm dětem, možná je tím i motivovat k tomu, aby se ve větší míře zapojovali potom do volnočasových aktivit, kroužků, které tady na Praze 13 případně jinde máme. A vidíme, že
ty děti, jak to baví, že ten smysl už je jenom v tomhle tom. Na druhou stranu, ta investice, kterou my se tady chystáme dát, což je pro příští půl rok necelý milion a přemýšlíme i o dalších letech, je z našeho pohledu dost velká na to, abychom si, řekněme, trošku projektově, manažersky nebo zodpovědně prostě řekli, jaké ty cíle přesně jsou a jakým způsobem my je dokážeme potom, aspoň pokud to je možné, změřit, vyhodnotit. Paní doktorka se k tomu určitě nějakým způsobem vyjádří, protože jsme věděli, že se i v návaznosti na ty naše diskuze objevilo v tom bodu položka na evaluace, za kterou v tuto chvíli nevím, co přesně je obsaženo, ale abychom tady mohli evaluovat, tak je třeba mít nastavené cíle, které chceme vyhodnotit a potom si k tomu říct ty způsoby vyhodnocení. To je jeden bod, to je ta specifikace těch cílů. Co nám přišlo jako dobré minimálně vysvětlit ve větším detailu a to nás samozřejmě jako praštilo do očí jako první, je ta cena za ty dresy, které jsou vlastně součástí, jak jsme pochopili, té koncepce. Protože ta cena za ty dresy je navržena na nějakých 250 000, to je ta část, kterou zaplatí naše městská část, dalších 250 000 vlastně je částka, kterou by měly zaplatit jednotlivé školy, které teda dokoupí další sady dresů, ne, tak to se omlouvám, to mě potom opravte. Vycházel jsem z toho, že nějaké dresy si dokoupí teda školy, které jsou s tím teda srozuměné pohody. Každopádně i tak, kdyby to bylo jen těch 250 000, tak ta částka vlastně je v tomhle případě čtvrtinová všech nákladů. A teď vlastně z těch informací, které my jsme si říkali, jako vyplývá, že ty dresy nějakým způsobem jsou součástí té koncepce, kdy prostě mají nějakou barvu, mají nějaké označení země, nějakým způsobem se v té koncepci s nimi pracuje, ale za nás jako není úplně zřejmé a stálo by to určitě za další vysvětlení, možná už ne asi zde, jestli je to opravdu tak jako stěžejní, abychom vlastně hned od začátku, a to je vlastně další bod, nakoupili, když to řeknu, pro všechny školy dresy a rovnou se pustili do toho programu, když vlastně jako nevíme, jestli nám na konci přinese to, co my chceme. A to byl vlastně jako ten další bod a nějaký náš jako vlastně návrh, který ani jako nepředkládáme formou usnesení v tuhle chvíli, ale který by nám přišel jako rozumný, možná říct si, pojďme teda to vyzkoušet pilotně prostě na dvou, na třech školách, dobře si teda říct, kam se chceme přiblížit a jakým způsobem jsme schopni vyhodnotit, jestli jsme se tam dostali, a bychom potom na konci, kdyby jsme si řekli, že to úplně není to, co očekáváme, nebo bohužel COVID nám jako zhatil pokračování tohoto projektu, aby nám tady vlastně jako nezůstaly za 250 000 dresy, které sice samozřejmě můžou jako hodně tělesné výchovy posloužit, ale možná tak stejně dobře jako tenhle ten dres za 400 necelé nám tady může posloužit rozlišování jako za 40 korun. A to je za náš klub asi shrnutí toho, kde vnímáme, že by bylo třeba se případně ještě nad tím scházet, diskutovat, nebo naše doporučení, protože samozřejmě předpokládám, že dneska se to prohlasuje tak, jak je v rámci koalice domluveno, ale za nás to berte prosím aspoň jako doporučení věcí, které bychom si měli ušetřit v rámci budoucího podpisu smlouvy. A opravdu ještě jedna možná věc, kterou jsem nezmínil, určitě, a vlastně to říkáme u všech jako dotací, dejme prosím na vyúčtování nákladů, které od, té, od spolku trenéři ve škole budeme mít. Jsou tam položky, kterou jsem zmiňoval, jedna je evaluace, druhá věc je role koordinátora. My nijak nespochybňujeme, že koordinace projektů a evaluace nějaký čas sežere, možná zatím budou nějaké schůzky, možná zatím bude příprava nějakého dotazníku, cokoliv. Ale bylo by fajn, kdyby tohle to jsme přesně měli potom jako předem i ex post rozmušťováno. Děkuji. Tak, já nechám zareagovat paní místostarostku, potom se hlásí paní zastupitelka Drhová. Děkuji za udělení slova. A zároveň také děkuji i Pirátům za proběhlou diskusi a samozřejmě i náměty. Teď tady padly nějaké otázky,
Já se budu teď snažit je zodpovědět. Nevím, jestli to bude přesně v pořadí, jak padly, ale jdeme na to. Takže dresy. Jsou tam dva typy dresů. Jestli jste správně studovali ten materiál, tak jsou tam jednak dresy pro trenéry a pro učitele. To je jeden typ dresů. A pak jsou tam takzvané rozlišováky. Ty potom budou mít ty děti. Ty rozlišováky jsou vyvedené v různých barvách. Je to podle toho jednak, jak jsou olympijské pruhy, ale v tomto projektu to má i funkci, že vlastně ty rozlišovací vestičky reprezentují barvou naše sousedy. Takže tento projekt nemá nejenom sportovní nějaký sportovní náplň, ale má i formu naučnou. Tak podvědomě se potom dítě bude určit nebo bude učit určitá data. To znamená, jaký jsou naši sousedé a podobně. Dále na těch dresech jsou také čísla a jsou tam i můžeme říct jména známých osobností, ať jsou to třeba řekněme hudební skladatelé a podobně. Tím právě je jako pracuje metodika, kterou vytvořili přímo ty trenéři ve škole. Ta metodika už je, můžeme říct, s ní se pracuje skoro na nebo v pěti městech. Takže víceméně nějaká ta evaluace, o které teda ještě budu hovořit, už probíhá na těch školách. Je to na Praze 6. Jo, je to v Příbrami, teď do projektu se nově zapojila Praha 8 a myslím, že ještě jedna Praha, teď si nespomínám. Takže proto i my jsme do toho šli, takže nejenom sport, ale vlastně je tam i to podvědomé učení. Dresy jsou vyrobeny z kvalitních materiálů. Proč z kvalitních materiálů? Protože je zájem na tom, aby vydrželi alespoň 5 let, kde ta životnost takto je udávána. Já sama jsem byla kantorkou a víte, že vždycky se dělají různá maturitní trička a podobně. A když si srovnám kvalitu maturitního trička, které víceméně stálo 320 Kč, a kvalitu trička, které my budeme pořizovat plus minus za stejnou cenu, je to naprosto nesrovnatelné a hlavně je to vyrobeno i z hygienických materiálů a v současné době o hygieně snad nemusím hovořit. Takže to jenom k těm dresům, jestli takto to stačí, otázka dresů. A s tím opravdu, že my pořizujeme vždycky 2 sady, to už jsem říkala, kde jsou třeba 4 první třídy, tak tam se škola ty 2 sady si dokoupí. A samozřejmě ty sady zůstávají v majetku té školy a využitelnost, pokud škola pojede na školu v přírodě, tak samozřejmě tyto rozlišováky si může vzít sebou, pokud teda nebude probíhat ta výuka v těch prvních třídách a podobně. Jo, a v čistě i v hodinách tělesné výchovy můžou ty rozlišováky děti mít. U některých sportů, teda ne u všech, teda u basketu a tak dále. Tak cíle projektu. Víte, že můžou být cíle měkké, nebo takzvaně ty tvrdé cíle. Takže jedeme. Okamžité zlepšení pohybového rozvoje dětí se vědecky již v minulosti prokázalo dopadem na rozvoj vzdělanosti a zdraví. Z dlouhodobého pohledu by mělo dojít ke zlepšení pohybové gramotnosti dětí jako lokomoce, koordinace a motoriky. To vše vede ke snížení aktuálně enormně vysoké úrazovosti dětí a zároveň k jejich vztahu ke zdravému životnímu stylu a pohybu obecně. Druhotným efektem je zvýšení kvalifikace učitelů na prvním stupni základní školy tělesné výchovy, která je v tuto chvíli nedostatečná. Já jsem se koukala do různých inspekčních zpráv a z nich vyplývá, že pouze 1/3 pedagogů má kvalifikaci pro výuku tělesné výchovy nebo specializaci, teď jsem to řekla špatně,
specializační studium pro výuku tělesné výchovy na prvním stupni. Což si myslím, že potom tím proškolením, když si projdou přímo s těmi trenéry, tak samozřejmě ta kvalifikace se zvýší a můžu si ji potom třeba i doplnit dalším studiem. Tak. Pro děti je vůbec strašně důležité v tomto období, to znamená v období přechodu z předškolního zařízení mateřské školky na základní školu, aby dostávalo co nejvíce podnětů právě k těm pohybovým aktivitám, protože toto se vytváří, ten vztah ke sportu, k těm aktivitám ve věku právě 4 až 9 let. Takže toto období je rozhodující a proto my jsme směřovali tento projekt první, druhá, třetí třída. Uvidíme prostě do budoucna. Zatím teda budeme zkoušet ty první třídy. K tomu je strašně těžké, když chcete dělat pilot a ty učitelé nebo i ředitelé jsou víceméně tímto projektem úplně nadšení a chtějí do toho jít všichni. A teď to vysvětlujte, že budou jenom 2 nebo 3 školy. Je to strašně těžké a já si myslím, že zrovna v tomto případě jsme se rozhodli prostě do toho jít všechny základní školy a ty základní školy podpořit. Jo, jestli se někde postaví nová jídelna, tak teď co řeknu, ano, tam se to prostě řeší podle stáří těch budov, jestli vyhovují, normálně vyhovují, ale tady jde naprosto o něco jiného. Takže proto všech 10 základních škol a všechny první třídy. Mimo jiné ředitelé i už i pedagogové prošli nějakými konferencemi. Jenom bych podotkla, že i tento projekt je, myslím, velice silně podporován i magistrátem a tím výborem pro školství, kde proběhla prezentace, a i panem radním Šimralem, který podpořil tento projekt, řekla bych, milionem, nebo kolik byla ta dotace, 800 tisíc, pardon, opravdu jisté. Jo, takže i na straně magistrátu a nakonec i na straně ministerstva školství, protože již s ministrem Plagou se jednalo o tom, že by vlastně celoplošně byla vymyslena nějaká dotace, která by to podpořila. Tak. Teď k té evaluaci, já se přiznám, já jsem se na tom hodně zamýšlela. Podnět mi teda dal Václav a on už existuje takový nástřel evaluace, protože probíhala už na těch jiných městských částech a tam je jako takzvaný řídící tým celého programu, kterém jsou ty jednotliví koordinátoři a ty potom provádí tu evaluaci. Takže kdyby byla potřeba, tak já vám klidně mám vypsané ty body, já to tady teď nechci číst, jsou připravené a trošičku jsem je upravila už pro naši městskou část, takže já spíš bych byla pro, bude výbor pro školství, budete tam mít pokud dobře dopadne dovolení vás do výboru, tak myslím, že tam má být pan inženýr Kolář, takže můžeme si o tom ještě tam na tom výboru to doplnit. Ale teď bych vás napříč zastupitelstvem opravdu požádala o podporu této akce, protože si myslím, že to je ve prospěch našich dětí. Děkuji. Takže jste se ještě někdo přihlásit? Jo, pardon, takže děluju slovo Zuzce Drhový. Dopoledne. No, vlastně hodně věcí k tomu řekl vaše Karlička, myslím si, že jsme to diskutovali na klubu a já, co jsem chtěla vlastně, nebo já budu patřit k těm, kteří se u tohle toho tisku zdrží a chtěla jsem spíš jako vysvětlit, proč přišlo by mi opravdu rozumný to nezačínat na všech školách najednou, koukala jsem v podstatě i na ty webové stránky a je to nějaká začínající aktivita. Takže to není tak, že to je prostě už lety prověřený projekt. Myslím si, že ta myšlenka je dobrá, na tom se všichni shodneme, ale opravdu pochybnosti jsou dvoje a to je teda složení toho rozpočtu a načasování na to, že
vlastně jsme v době určité nejistoty, je to vlastně dotace, která je na teď konto první pololetí a víme, my vlastně nevíme, co bude v lednu a nevíme ani, co bude v únoru. Takže jako vlastně může se stát, že se v rámci této dotace vlastně utratí opravdu ty části, které víme, že se utratit můžou, což jsou přesně ty drezy, ale už nemusí proběhnout ta samotná výuka s těma trenéry. To se prostě může stát. A když se podíváme na ten rozpočet, tak vlastně z těch 80 tisíc, které jdou na tu školu, tak pouze 30 tisíc jde jako opravdu fakticky na odměny těch trenérů, což je to gro, což asi všichni chceme podpořit. Takže spíš jde o to, jestli se tam dají nějakým způsobem snížit ty náklady, a proto jsme to chtěli ještě jako otevřít, ale to je jenom pro vysvětlení. No. Jo, já tomu v zásadě rozumím, asi se jako neshodneme a můžeme se tady různě oponovat a střídat, jestli je dres lepší a motivovaný ten žák, který má dres, než aby, nebo je lepší, aby trenér dostal víc peněz a tohle, to se fakt jako asi neshodneme. Nicméně principiálně chci říct, teď jsem koukal na internet, cena těch dresů je fakt v pohodě. Jo, tam asi není, fakt jako není rozpor, jo, vychází to asi 350 Kč. Na ten dres a není to tričko bez potisku CZ, je to prostě z nějaký tý látky, takže to si myslím, že odpovídá. Spíš se bavíme o tom, jestli je lepší koupit dresy nebo dát víc trenérům. My si myslíme, že je dobrá identifikace s tou školou, že ty dresy jsou dobrý, v zahraničí to tak funguje, že každá, myslím, spíš za oceánem ta škola mají svoje dresy na koupení, víc se s nimi identifikují a podobně. Ale dá se zase namítnout, že lepší by bylo, aby to měli trenéři. Souhlasím s paní Drohovou, že predikuje se velmi špatně, jestli vlastně bude fungovat ten systém. Nicméně, ty dresy tam přeci vždycky zůstanou v té škole, nebo minimálně těch 5 let, co mají tu životnost, nebo měli by, pokud někdo nerozerve hned. Takže může se to potom rozjet v dalším roce. Jo. A je to o tom, jestli čekat nebo nečekat. Tady já se spíš taky přikládám k tomu moc nečekat, protože tím dřív se to rozjede. A i kdyby prostě bylo jeden týden, že by děti mohly chodit do školy a mohly trošku sportovat, a pak byly 14 dní zavření doma, tak celá řada z nás tady má děti. Tak já jsem nadšený z toho, kdyby aspoň mohli chvilku sportovat a chvilku v té škole bejt a něco tam dělat. Takže ano, asi shodneme se na tom, že je dobrý ten materiál jako takový, nebo ten záměr je dobrý, neshodneme se na tom způsobu, tomu rozumím, tam spíš hraje možná ta politika, ale rozhodně, a na tom jsem trval, aby tam bylo to, že je to vyúčtovatelné, že když se to dělat nebude, tak ty prachy nedostanou, ale ano, drezy tam zůstanou. A já třeba jsem zažil to, když toho nejmladšího kluka jsem dával na rugby do Chrášťan, nejníkom na pravou 13, do Chrášťan, judo na vole taky už, prostě vás nedávám nikoho nikam. Takže tam byly děti, které fakt jako, moje dítě přijde v normálním sportovním tričku, ale pak je tam dítě, který fakt na to tričko nemá, jo, respektive jeho rodiče. Takže v tomhle si myslím, že naopak je to jako dobře, jo. Jo, že aspoň tohle z toho málo jakoby můžeme udělat, ale ta cena podle mě je v pohodě. Pan zastupitel Hrdlička. Díky. Jenom abych nebyl jenom negativní, mně se hrozně líbilo, když jsem se dozvěděl od paní doktorky Plesníkové, že vlastně proběhla docela důkladná jednání vlastně se zástupci trenérů ve škole společně s řediteli, ale potom i s trenéry. A mně přišlo jako hrozně fajn, když tak mě můžete potvrdit nebo vyvrátit, že vlastně většina těch trenérů, který by potom měli chodit do těch škol, se rekrutují vlastně ze skutečných trenérů tady kroužků na Praze 13, protože ono by to tak být nemuselo. Co jsem se díval teda na ten koncept, na ty webové stránky, tak vlastně jsou tam nějaké požadavky na trenéry, ale tu akreditaci vlastně trenérů ve škole může získat v podstatě jako kdokoliv jako s nějakými předpoklady, nemusí to být nutně prostě trenér tady jako z Prahy 13. Jenom tím chci říct, že to je určitě ta správná cesta,
z mého pohledu, protože byť ten projekt ve svém popisu razí nenáborovost, ve smyslu toho teda, že by trenéři, kteří jsou tam, neměli asi plně draftovat na první hodině, takhle to já chápu, teda děti do svých kroužků, no tak samozřejmě ten cíl by měl být to, že ty děti jako chceme do těch kroužků dostat. A přijde mi vlastně fajn, pokud do té školy přijde, nevím, někdo tady za judo, možná právě tady za Hlinu z toho spolku, a vlastně určitě tam prostě jako padne ta informace, ať už přímo na té hodině nebo potom na třídní zkoušce, že vlastně tady ten pan trenér, který se hrozně všem jako líbil, tak je možný k tomu kroužku se přihlásit tadyhle do Hlinu nebo kamkoliv. Tak tohle mi přijde, že je fajn, a jestli platí to, že jako většina těch trenérů je tady z Prahy 13, tak to je super. Co se týče těch, tady možná ještě, no asi už jde, nechci zdržovat. Co se týče té ceny dresů, tam souhlasím s tím, co říká pan starosta, i my jsme samozřejmě jako první se dívali na to, jestli pokud si někdy budeme objednávat nějaké dresy v nějaké množství, nějaké kvalitě s nějakým potiskem, ta cena jako odpovídá, jo. Nebavili jsme se tady o tom, že by byly předražené, jen o tom, jestli jich jako nakupovat najednou tolik, nebo to, co tady vlastně já jsem říkal i kolegyně Nerová. A jenom možná ještě k tomu hlasování. Já určitě ještě jednou bych chtěl vypíchnout. Já oceňuji, že jste s tím paní místostarostkou vlastně přišla s nějakým předstihem, který možná sice jako se teď ukazuje, že nebyl úplně dostatečný, a že pokud bychom ten projekt tady měli opravdu jako třeba jednotně podpořit nebo ve větší míře podpořit za náš klub, tak by opravdu si to vyžadovalo právě možná jako projednání ve výboru nebo nějaký jednu, dvě ještě schůzky navíc, na které už nebyl čas. Takže jenom jako k hlasování tady reaguji na váš apel k podpoře. Asi proběhne podle prostě nejlepšího vědomí, svědomí těch informací, které v tuhle chvíli k dispozici máme, a ty naše komentáře, co jsme k tomu dávali, já třeba nebo Zuzka, není třeba brát jako úplně kritiku, která jde proti myšlence toho projektu, ale opravdu možná i jako doporučení, už to hlasování dopadne jakkoliv, abychom se my jako představitelé samosprávy na tyhle věci zaměřili a pohlídali se. Díky. Tak v zásadě já jenom taková lehká rekapitulace. Samozřejmě ty vaše připomínky jsou relevantní a jsou v pohodě. Není to nějak bráno, že bychom se tím neměli zabývat, že je to bezlim nebo to. Myslím si, že snad se tím, že částečně obrousím některé věci, byť budete třeba někdy hlasovat proti, nebo budete hlasovat proti tím materiálem číslo 14, tuším doplnění výboru. Nedělám si iluze, ale prostě i tohle se bude na tom vydiskutování těch výborech. Neschodneme se možná na některých věcech v tomhle tom, asi ten směr není špatně, možná byste dělali jiný způsob, ale ty vaše připomínky rozhodně nejsou špatný. Jo, a je to o tom se nad tím zamýšlet, že asi to není. Tak se blíží Vánoce. Jsem zjíblej. Takže, dobře. Hlásí se někdo do rozpravy, ještě máme nějaký pozměňovák? Nemáme. Takže, pán zastupitel Polář. Děkuji za slovo. Já bych jenom v rychlosti chtěl se připojit tady k kolegovi Vaškovi Hrdličkovi. S tím, že bych chtěl v první řadě také poděkovat paní místostarostce a panu vedoucímu odboru školství za to, že jsme se mohli setkat a projednat to předem. My vlastně, a to už taky říkal vlastně Maš, jako opravdu jako podporujeme, líbí se nám ta myšlenka, všechno kolem toho. Nespochybňujeme ani ceny těch rozlišováků, ani ty jednotlivé položky. Já bych tomu jenom přidal jednu takovou, třeba řekněme, zkušenost z komerční sféry. Já jsem programátor v antivirové firmě a kdybych přišel s takovýmto projektem za svým šéfem, že bych potřeboval takovýhle budget uvolnit, tak on by mi řekl taky pravděpodobně, super, mně se to líbí, dobrá práce ve tře, ale já bych to potřeboval rozpracovat ty položky. Já tady ti nemůžu dát tyhle ty peníze na to a to a to, ať už je to položka drezy, ať už je to položka evaluace. Já bych potřeboval přesně vědět, co to znamená, protože jakmile já ti to schválím, ty peníze, tak mi se potom někdo bude ptát, jak jsem ti mohl přikletnout takovouhle částku. A tím chci říct to, že když, že ten, očekával, mi se líbí, že paní místostarostka nám všechno řekla předtím, teď nám to taky ještě více nedovysvětlila, ale očekával bych, že to bude přesně v tom materiálu, protože já se někdo za půl roku, za rok zeptá,
Pane Koláři, proč jste hlasoval pro tento materiál, tady je tolik a tolik peněz za nějaké věci. Tak já bych byl rád, abych toho člověka odkázal na materiál, byste se tam podívat, já jsem se rozhodl na základě toho. Já už si za rok nebudu pamatovat všechny ty věci, že bych mu mohl vysvětlit to, co jsme si řekli v rámci diskuze. Každopádně, jak už tady zaznělo, myšlenka dobrá, ale budu se pravděpodobně muset také zdržet. Díky. To nikdo nespochybňuje, já kdysi historicky, pak dám slovo paní místostarostce, jsem taky dělal v komerční sféře a teď to neberte pejorativně, až budete tady jednou sedět, tak pochopíte, ono je to trošku jinak v tom, že když jdete za tím šéfem, tak vy si to obhájíte sám a ty položky mu dáte. Tady je dáváte 35 lidem a k tomu ještě 15 vedoucím odborům a zaměstnanců a každý má svou dobrou připomínku, dobře míněnou, absolutně dobře míněnou, ale v tu chvíli vy to nedáte nikdy dohromady a neberte to špatně teď, že to, když jsme s panem zastupitelem Hrdličkou projednávali, a to bylo ještě selanka, jo, změny toho jednacího řádu ve výborech, jo. Takže všichni to myslíme dobře, všichni víme, co od toho chceme, ale čím víc lidí do toho hovoří a každý tam řekne to svoje dobro, tak ve finále vám přijde ten materiál. A vy nejenom koukáte, co z toho vzniklo, protože najednou je to jako, a to fakt není úplně jako myšleno jenom k tomu jednacímu řádu, je to třeba s tímhle s tím, protože přesně tak, jako jo, když máte šéfa, ten vám, vy mu za něčím přijdete, vy si to sám uděláte, to svoje zdůvodnění, on to pochopí, možná pak to řekne nějaký správní radě nebo někomu, je tam 5 lidí, 4, 3, a to je fakt úplně jiná disciplína, ale fakt to nemyslím špatně, jo, tohle z toho zase, jo, protože jinak, fakt si to jednou vyzkoušíte a mimo jiné zažíváte to i na Magoši, pak nekoupíte nic a neuděláte ale vůbec nic, jo, ale vůbec nic, protože zaciklíte se v tom, že všichni myslíte všechno dobře, uděláte si analýzu na tohle, uděláte si tohle tamhle a opravdu je to obohlivé věci, není to o něčem, že je to jako chlupatý nějaký, nebo divný, nebo to, jo. Je to prostě normální, standardní věc, která by normálně selským rozumem prošla. Úplně běžně. Ale v tomhle tom je jakoby nevýhoda demokracie, a nechci to, aby to znělo špatně, že každý chceme dělat dobro a v rámci toho dobra spácháme takový dobro, že z toho zešíříme. V některých věcech. No a to je všechno. Takže, ale chápu, že se zdržíte, nebo nebudete souhlasit, to je jasný. A Marcela, jo. Já bych jenom doplnila pana starostu, je to samozřejmě dotace, je to program. A každý program má samozřejmě své kontrolní mechanismy. A nám jde o to, samozřejmě budeme hodnotit pozitiva i negativa. Jo? To jste potom, je tam už ta služka, ta evaluace. Jak si ji nastavíme v kooperaci právě s tím řídícím týmem těch trenérů, bude i na nás. Jo. Kdy začneme, sami víme, je to otázka. Jo. Tento projekt, my jsme ho připravovali, já se přiznám, začaly různý zkusky už před prázdninama. Chtěli jsme začít od 1. září, nezačali jsme. Teď prostě máme ty ambice začít od toho ledna, může se snad, že nezačneme, ale pojďme, ať je ten projekt prostě připravený. Jo, a jednotlivé vyučtování samozřejmě bude předloženo potom s nějakou s tou závěrečnou zprávou. Takže to asi za mě vše. Tak, pan Zatulej Kopecký, děkuji paní místostarostko. Děkuji za slovo. Já jenom, když jsme se tady bavili o těch doporučeních, mě by u podobných projektů do budoucna vyhovovalo, kdyby byly stanoveny nějaké KPIčka, to znamená nějaké ukazatele, aby jsme si tady za rok mohli říct, ano, byl to úspěšný projekt, nebo nebyl a nebudeme ho dále podporovat. U podobných projektů by to bylo vhodné dopředu si tedy jasně stanovit, dosáhneme takových čísel a řekneme ano, bylo to úspěšné, nedosáhli jsme, nebylo. Děkuji. Já bych jenom doplnila, že jak jsem již říkala, potom na výboru pro výchovu a vzdělávání seznámím výbor s těmi body té evaluace. A jenom
teď to řeknu po bodech, pár bodů z toho vyberu. Například vyhodnocení sběru dát získaných z dotazníků vyplněných rodiči i žáky na začátku po skončení akce. Jo, to jsou ty měkké cíle. Klady a zápory projektu jako takového, dopady projektu i nepřímo na zdatnost dětí dle určení funkčně motorických testů. Všechno bude vždycky na začátku, na konci. Na začátku, co si rodiče a děti programu slibují, zda tento program rodiče hodnotí jako přínos. Takže takhle budeme pokračovat dál v rozklíčování právě toho, můžeme říct, té evaluace. A jinak ještě na doplnění Zuzka Drhová říká, že ty jako v uvozovkách odměna pro ty trenéry je hodně jako nízká. Je to běžná odměna, nevybočujeme. A naopak ještě ty trenéři po kavátě se nám zapojí a oni se budou muset zapojit, protože musí nějakým způsobem hodnotit i děti v těch hodinách. Takže i tam je potom nějaká hodinová sazba, udělá, neudělá, udělá dobře a podobně, ale to už je prostě potom na tom řídícím týmu a potom na nás, na městské části, jestli teď to řeknu všechno, potom odsouhlasíme či ne. Může se stát, že něco proplatíme, neproplatíme. Jo, takhle ty projekty prostě fungují. Ale teď bych vás opravdu požádala o uvolnění té maximální částky a všechno bude perfektně vyúčtováno a doloženo. Děkuji, technicky paní zastupitelka Drhová a pan zastupitel Braus. Já jenom, že jsem byla změna, tak na to chci zareagovat. Já jsem vlastně myslela, ani ne, že v rámci celkového toho rozpočtu, ta položka vlastně, ta, která jde na ty trenéry, což já si myslím, že je ta nejhodnotnější část, tak je tam vlastně méně než těch 50%. Tudíž, že tam jsou nabaleny další náklady, který je otázka, jestli jsem to tím nebo ne. Tak, pan zastupitel Eš, ne, pan zastupitel Praus, poprosil bych paní zastupitelka Drhová, jestli se může odhlásit s technickou, děkuji, tak pan zastupitel Praus. Tak, děkuji za slovo, dobrý den. Já, v té tabulce prostě mě tady chybí to, že tady vidíme, že dresy 64 kusů, 6 kusů a tak dále. Přitom třeba pro ty trenéry ta odměna může být relativně nízká, ale nevíme o tom nic, takže já bych docela chtěl podpořit tady kolegu Koláře, který říkal, že mu chybí tady rozklíčování těch položek lepší. Je to strašně obecně řečeno, koordinátor 11 000 trenéři, proč tam neřekneme třeba, že bude tolik a tolik koordinátorů, tolik a tolik trenérů. Školy se nám blíží počtem žáků, že jo? Takže i ta zátěž těch trenérů může být různá. Takže jenom tolik, děkuju. Další, paní místostarostka. Já jsem ten materiál opravdu předložila jako celkový, protože opravdu nevíme, jak budeme fungovat. To zatím víme, že bude 20 trenérů, protože máme 10 škol, budou tam dva trenéři. Může se stát, že z těch dvou trenérů nám vypadne, takže musí zaskočit třetí, který bude mít splněnou kvalifikaci. Takže my tam dáváme maximální počet peněz, když odučí se všechny plánované hodiny, tak je tam maximální částka. Jestli to rozklíčuju na dva lidi, na jednoho, to už je potom záležitostí každé školy a je to záležitostí toho koordinátora. Jinak koordinátor pro nás, pro městskou část, bude pan Lípa. Je to obyvatel Prahy 13, je to bývalý i sportovec a působí i jako moderátor, novinář a byl to i, myslím, že činovník nějaké fotbalové asociaci, ale nebyl za Berbra. Tak asi všechno. Já bych jen ukončil diskusi. Takže máme nějaký protinávrh. Takže to zase není pokoro, jak signálu budeme hlasovat. Tak prosím, pojďte.
28, proti 0, 6 se zdrželo. Děkuji. Tady si materiál uvěř, pan místo starosta Zeman, já jsem vysmál. Já jsem mohl. Materiál číslo 9 je poměrně jednoduchá záležitost částečné odstranění duplicitního vlastnictví. Došlo tam ke covidové tiskové chybě, kdy v důvodové zprávě to máte správně, ale v usnesení, v návodu usnesení tedy je překlep. To znamená, covidové říkám, protože tím, že úředníci příslušného odboru samozřejmě pracují distančně a různě se to míhá a komíhá, tak se může stát, takováhle věc, což já vždycky říkám, když za mnou přijdou úředníci s tím, že něco zborali, tak říkám, tak pokud se jedná o takovou lidskou technickou chybu, tak to beru jako věc, která se prostě stane. Takže prosím, omluvte příslušné odborníky, omluvte i mě jako člověka za to zodpovědného. To znamená ukládací část u bodu 2, římská číslice, je ukládá starostovi inženýru Davidu Vodráškovi podepsat souhlasné prohlášení a nikoli smlouvu o zřízení věcného břemene. To je prostě ta technika, kdy někdo udělal CTRL, a prostě vzniklo to tímto způsobem. Takže omluvte chybu, prosím, jinak materiál je poměrně jednoduchý, je to zdůvodněno v důvodové zprávě. Děkuji. Tak, děkujeme. Pan zastupitel Hrdlička. Chtěl jsem se zeptat, možná technická otázka, jestli tady bude vlastně k tomu uzavřená nějaká smlouva vlastně před tím vkladem do katastru o tom odkupu. A omlouvám se, teď jsem tady nebyl, jestli bylo řečeno. No. Já jsem se přesně na to ptal, když ten materiál byl připravován, jestli vlastně tím, že to duplicitní vlastnictví nějakým způsobem scelujeme, jestli ten pan Mihule, nebo jak se jmenuje, myslím, že Mihule, jestli vlastně potom následně dostojí tomu, co je tady řečeno, poprosil bych paní inženýrku Uramovou, ona mi to říkala, abych to nereprodukoval znovu. Děkuji. Dobrý den. Samozřejmě je to domluveno, proběhlo jednání, my to do smlouvy, která na katastra mění vlastnické právo dávat nemůžeme. My nemůžeme podmiňovat to prohlášení o uznání vlastnictví tím, že nám to prodá. Ale není to první případ v tomhletom areálu na Vidouli, není to na Lískovině na Vidouli, je to už třetí případ, který vlastně budeme schvalovat a myslím si, že to proběhne zcela standardně. Ani by neměl důvod si ten kus pozemku nechávat, protože asi by nebyl úplně k ničemu, on je podstavu. Dále do rozpravy, nikdo se nehlásí, končím rozpravu, budeme hlasovat. Po zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Nikdo se nezdržel, děkuji. Bodem číslo 10 je vykoupení pozemků zastavených stavbami, komunikacemi a majetku městské části. To je materiál, který zase už jsem jde po několikáté, je to čerpání finančních prostředků z dotace, historických dotace hlavního města. Kdy oslovujeme ty jednotlivé vlastníky pozemků, které jsou pro nás důležité, nebo které si myslíme, že v rámci usnesení zastupitelstva pod komunikacemi v parku by bylo záhodno vykoupit, abychom k ním měli vlastnický vztah a zároveň teda mohli potom o ně pečovat. Tak jsou zde zmíněny, je tady také uvedeno, kdo se ozval, ne každý se ozve a ne každý chce prodat za cenu, kterou my můžeme nabídnout podle cenové mapy.
Takže v tuto chvíli se jedná o ty pozemky, které jsou zde zmíněny. A takto je zde předkládán ten materiál. Pan zastupitel Hrdlička má slovo. Díky. Chtěl jsem poděkovat za to, že byla přeložena, že byl přeložen znalecký odhad, což jsme tady v minulosti prosili, určitě je to fajn, usnadnilo nám to nějaké posuzování. A chtěl jsem zeptat, mezi těmi pozemky, tam je jeden, jestli jste zaregistrovali, je to pozemek 2401/86 a je to takový pruh zeleně u Jeremiášovy ulice poblíž té křižovatky s Jeremy. Je to vlastně druhá největší položka. A za náš klub mám celkem jako pragmatický dotaz, jestli je tohle něco, co vlastně jako musíme a chceme vlastně odkoupit, protože nevidíme tam jako riziko toho, tím spíš, že to je v katastru označeno jako zelení, pokud se nemýlím, že by na tom něco vyrostlo, zároveň je to taková mudle, že vlastně to ani možný není. Rozumím tomu, že pokud jsme to už jako jednou obeslali s nabídkou toho, že to chceme vypořádat, odkoupit, tak asi teď by nebylo úplně fér, ale možná jako pro příště, anebo možná i tady nějaké řešení jako je. Dotaz, jestli fakt chceme odkoupit na ten pozemek, když z toho vlastně žádné benefity příliš nemáme, nebo já aspoň nevidím. Díky. Já bych dal slovo předkladateli, děkuji. Díky. Tak my oslovujeme samozřejmě v komplexu ty vlastníky s tím, že dochází k diskusi o tom odkupu, kdy oni samozřejmě obvykle mývají úplně jiné představy o cenách. My standardně vždycky jdeme na ty ceny, které jsou stanoveny, buď to posudkem nebo cenou mapu, ale vždycky na tu nižší část, aby to bylo ve prospěch městské části. Ale z druhé strany nemůžeme selektovat úplně a říkat toto ne a toto ano, protože v ten moment ten vlastník samozřejmě bych k tomuto nepřistoupil, to znamená, kupujeme to, dali jsme nabídku a kupujeme to jako celé. Já si myslím, že to je v pořádku, protože v ten moment se z toho stává oceněný prostor, s kterým potom nějakým způsobem městská část může nakládat. Ale takhle zejména se jedná o pozemek, který je okolo školy Brdíčková. My tam chceme vybudovat část přístupu, oficiálního přístupu k hokejbalovému hřišti a ke škole Vedíčkova, navíc ten pozemek je neutěšený a my se o ní nemůžeme starat, protože není náš, takže dáváme pokuty vlastníkovi, protože neposekal. On neposekal, zaplatí nějakou pokutu, prostě, která je pro ní pravděpodobně symbolická, takže myslíme si, že nějaký jako smysl v rámci scelení těch pozemků to má, je to přístup k hokejbalu, aby se tam dali udělat normální vrátka prostě a vstup tam odsaď vlastně od strany ohrady. Chceš něco malice k tomu ještě? Jo. Já jsem právě za to chtěla strašně poděkovat za tento odkup, protože je to areál základní školy a tam již několikrát byl opravený plot a byl asi třikrát už vylomený, to znamená, kdokoliv, kdykoliv tam prostě může přijít. Víme, že v té zalesněné části tam dochází i ke kriminalitě, byly tam často sezbírané jehly a podobně. Takže tím se ten areál uzavře, bude opravdu otevírán, kdy otevřen má být. A podél právě toho nově, nebo doplněného, on už tam ten plot je, doplněného plotu se vybuduje nová průchozí cesta. A nehledě na to, že teď vlastně velkými penězi byl opraven, nebo bylo znovu vybudováno hřiště perťáků, a už dochází k některým zase k vandalismu, to znamená poškozování už majetku i městské části. Takže proto tento odkup a já za něj strašně děkuju, protože jde i o bezpečnost našich dětí. Tak já děkuji, myslím, že to bylo zdůvodněno. Otevírám rozpravu, končím rozpravu k tomuto bodu a budeme hlasovat po zaznění toho signálu. Kdo jsem pro, kdo se zdržel. Nikdo proti, nikdo se nedržel, děkuji. Bodem číslo 11 je věcný břemeno na Kozlovi vlastně, kde přes náš pozemek vede kabel, takže řízení věcného břemene. Otevírám rozpravu, končím rozpravu. Kde prosím pro? Proti, aby se zdržel.
23. Pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Další modem je memorandum ve věci hazardu. Já to možná uvedu tak, abych to zjednodušil, ten komplikovaný název. V zásadě jedná se o to zase, že na to být politický názor jiný a určitě bude. Hlavní město Praha přijalo vyhlášku, kde za 2 roky dojde ke zrušení těch technických her v rámci jednotlivých kasín. Byli jsme vyzváni a zhruba 2 roky nebo rok a půl jsme byli přizýváni jako městská část k různé oponentůře, respektive svým připomínkám k tomuto tématu, kdy městská část, tak jak je v tom materiálu, vznesla své připomínky, kdy jsme nesouhlasili jako městská část z toho důvodu, že dle našeho názoru v tuto chvíli, nebo historicky nějakých 5 let, tady s hernama nemáme problém. Od doby, co jsme to omezili, tak to zasínám, fakt jako nám problém nedělají a generuje to zhruba 18 milionů korun ročně do rozpočtu. Ale budíž rozumíme tomu, že je snaha to omezit nebo respektive zlikvidovat. Ano, někdo s tím může souhlasit, někdo s tím nemusí souhlasit. Nicméně, to už jsem tady zmiňoval v minulosti, vznikají a staví se kasína v prstenci kolem Prahy, Rudná, Vestec a podobně, ale ta Rudná nás vlastně zasahuje nejvíc, čili to, že by se zrušilo hraní, to asi si iluze neděláme, kdyby dokonce snad bylo na tom, aby se zrušily herny v rámci celé České republiky, tak bych to ještě pochopil, ale v rámci těch regionů, kdy jedna ulice herny může, druhá nemůže a znovu změnit tu Rudnou, tak pro nás je to problém a přicházíme poměrně o dost finančních prostředků s tím, že nepopíráme herny. Tam na tom projednávání zastupitelstva, které proběhlo zcela standardně, jsem upozorňoval na to, že vůbec nebyly zohledněny ty naše připomínky městské části, že prostě byly hozeny pod stůl. Že na jednu stranu jsme byli vyzváni, my jsme k tomu něco řekli, tím myslím většina, neříkám, že všichni, ale prostě odhlasovaná většina řekla, že nesouhlasí s tím, aby ty technické hry v kasínech byly úplně zrušeny, tak to nebylo vzato potaz, spadlo to úplně pod stůl. A teď je otázka, jestli ta subsidiarita, to znamená rozhodování na tom nejnižším článku, má nějakou váhu nebo nemá. Protože ono se to teď týká i jiných věcí. To přeci není jenom o těch automatech a o těch hernách. To je prostě o tom, že se nás hlavní město, nás, vás, kohokoliv, kdo tady někdy bude, zeptá, podívejte se, jakou máte připomínku vyvážení popelnic, souhlasíte s tím, aby četnost vyvážení byla taková nebo maková, vy k tomu dáte zásadní připomínky a hlavní město to takhle veme, hodí to do koše a řekne, nás to nezajímá. Jo, to je prostě špatně. Tam mimo jiné bylo řečeno, že tím, že dojde k omezení těch hracích automatů, těch elektronických, tak svým způsobem bude jenom ta hra, která je ta živá, to znamená nějaká ruleta asi a podobně, a dojde k tomu, že přirozeně ta kasína vymřou. Každý na to můžeme mít názor jiný, ale v pohodě. No nicméně, já chci jenom říci, že teď tady máme na stole a i jiní kolegové z jiných městských částí, protože tady je to uzavření memoranda, je to uzavření memoranda, aby jsme se zeptali nebo podali na ústavní soud, jestli je to správně nebo špatně. Jestli městská část tu má zásadní stanoviska, která budou zohledněna nebo není. A o tom to je, a to může rozhodnout jenom zastupitelstvo, a je to memorandum, které sdružuje městské části, jako například Prahu 19, která nám právě poslala ty dopisy, které tady máte. Volali mi kolegové z těch jiných městských částí, jestli už přišly nějaké žádosti o zřízení nových kasín s živou hrou na území městské části, tak jsem minulý týden někdy nevěděl, tak jsem si vytahl, co přišlo. Takže v tuto chvíli máme novou žádost na zřízení kasína ulice Archeologická, to znamená s živou hrou
12 stolů karetní hra v obchodním centru Žiny, úplně nový prostor, kde právě touto vyhláškou my nemůžeme tu živou hru vůbec omezovat. Jo? Takže to je jedna. Druhá, Sluneční náměstí vedle radnice směrem ke stanici, ne tato strana, tato strana. Po nebytovém prostoru 4, solo prostor 4, dva hrací stoly, karetní hra, dvakrát kolo štěstí. Já nevím, jestli to je Péda Drávníček, ale... Takže to je tady. A já jenom říkám, že podle té vyhlášky se s tím musíme vypořádat, takže to musíme jako volit. A další... 12 stolů karetní hra ulice Nárožní, jak je XXX Luz. Takže to jsou ty živý hry. Proto tady to není o tom, jako si myslím, jestli souhlasíme, nebo jestli podporujeme hry nebo něco, co podsouvá a podobně. Já na jednu stranu říkám, že jsem v kasínu nikdy nebyl. Že jestli tam chce, jsem liberál v tom, že jestli někdo hlupák a chce tam prohrát svoje peníze, no tak je to jenom jeho věc. Ale jestli to má být tak, že na jednu stranu tady budou hrát, pan místo starosta to zrovna nehraje, ale že to někdo bude hrát na mobilu úplně v pohodě a saskáčky tyhle ty organizace to budou mít. Za prvé elektronicky. Za druhé, že cizojazyčné menšiny budou zřizovat kasína na hranici městské části Praha 13. Městská část, budou tam jezdit samozřejmě lidi z městské části, jako, no, to je jasný, tady bydlí skoro 70 000 lidí, tak je tady samozřejmě větší pravděpodobnost, že tam ty lidi jezdit budou, než že tam budou jezdit přímo obyvatelé Rubní například. Městská část toho nebude mít ani korunu. A navíc tady budou ještě se rozšiřovat takzvané živé hry, tak si myslím, že je to prostě špatně. Špatně, je to nedomyšlený, nedotažený, souhlasil bych s tím, kdyby prostě byla nulová tolerance úplně všude a všech her, nebo ne, takhle, ne, položuju, já bych nesouhlasil, protože já jsem tam byl liberál, ať tam bude hrát, ale musí to být nějak omezený v tom smyslu, že tam nebudou moc mladiství, že tam nebudou moc prostě ti závislí, oni mají tady nějaký na to, nějaký systémy, kamery, já nevím, co všechno. Takže celý tento materiál je o tom, že by se městská část připojila a podepsala memorandum s městskými částmi, jejichž věci nebyly vzány v potaz a v zásadě, a to nezastírám, zmocnění k tomu, aby jsme najeli právní kancelář spolu s těmi městskými částmi a podali v tomto smyslu ústavní stížnost, ne jestli je dobře hrát hazard nebo není, ale jestli to rozhodnutí jako takové je správné. To znamená, že městská část, která dala své zásadní připomínky, nebyla zohledněna, ale ani jedna. To je celé. Pan zastupitel Krejčí. Děkuji za slovo. Já spíš jenom obecně bych vyjádřil, jak si jako stanovisko našeho zastupitelského klubu. My to omezení podpory hazardu vnímáme obecně jako krok správným směrem, zejména teda jako společenský. Na druhou stranu samozřejmě vnímáme tu svízel toho, že teď tady ubydou prostředky v rozpočtu do těch jako aktuálně rizikových jaksi kapitol, jako je kultura a sport. Nicméně součástí toho usnesení magistrátu byl i jakýsi příslib toho, že se ty peníze zkrátka najdou jinde. Jo. Vím, že to je příslib, takže pokud by to magistrát sanoval od jinou, tak by to asi jako bylo a priori dobře a ty peníze snad chybět nebudou. Ale zároveň jako ještě k tomu podání nějaké ústavní stížnosti, myslím si, že je třeba říct, že na ten postup magistrátu byla vyžádána určitá revize jako ministerstva vnitra, a který se tím zabýval na základě podnětů prostě určitých dotčených soukromých subjektů podnikajících v tom světě hazardu. A ve vztahu tady těm podnětům ministerstvo vnitra jaksi neshledlo žádné důvody k tomu, aby uplatnilo ty svoje jako dozorovací pravomoci a kompetence určitý vyhlášte. A tak jenom
tom směru se domníváme, jestli by ta případná stížnost ústavního soudu nebyla v tom směru jako jenom zbytečně vynaloženýma nákladama, nějakým úsilím. Jo? Tak prostě jenom, jestli bychom se neměli zapojit víc do toho, třeba najít ty alternativní cesty, jak najít ty peníze pro ty dotčené oblasti, kterých se to jako dotkne. Protože obecně to vnímáme jako spíš to omezení té podpory hazardu jako společenskou otázku, než jakoukoliv jinou. A jestli bychom to prostě neměli převrátit na tady to. Děkuju. Tak já s vámi v zásadě souhlasím a zavřít to možná odzadu. Ministerstvo vnitra, je pravda, že podle mých informací jakoby nic neschvedlo, stejně jako Úřad pro ochranu hospodářské soutěže, kdy nám bylo tvrzeno, že dostaneme papír, já jsem člen legislativního výboru, že dostaneme papír, kde jasně říká Úřad pro ochranu hospodářské soutěže, že to nastavení z minulosti, jaké bylo, že je špatné, tak nikdy jsme ho neviděli, stále to bylo vždycky jenom verbální. A právě proto se chceme obrátit na ústavní soud. A znova říkám, to není jenom kvůli hazardu, to je o tom rozhodování jako takové. Jestli zásadní připomínky městské části k něčemu mají mít význam, anebo jestli mají být hozeny pod stůl. To je ten výklad vlastně toho, protože my jsme ve schizofrenní situaci jako hlavní město Praha, pak to má ještě Brno, Ostrava, Plzeň, větší města, kde mají městské části. My jako městské části jsme ti, kteří jsou nejblíž občanům a obyvatelům, ale nemůžeme třeba vydávat vyhlášky. Teďko poslední evergreen, kdy hlavní město Praha prostřednictvím svého pověřeného regionu omezilo vyvážení těch tříděného odpadů, kdy městská část s tím zásadně nesouhlasila, že by se to takto mělo zrovna tady dělat, ale všechny ty dopisy, všechny ty stížnosti chodí na nás jako na městskou část, na starostu, na místo starosty, oni nás pak všechny hodí stejně do jednoho pytle, včetně vás jako opozice ve finále. Proč není vyvezeno, jo? Takže zásadní připomínky tohoto typu, takže jsou vlastně hozeny pod stůl. A jestli teda jako máme jako městská část být pouze jenom převodník těch opatření a nějak to vysvětlovat, vlastně jenom vysvětlovači těch věcí a těch opatření, a nebo jestli do toho máme s prominutím co kecat, protože to se týká mimo jiné i stavebních úřadů. Byť stavební úřad je nezávislý, tak přesto stavební úřad sídlí v tomto domě a řada zaměstnanců bydlí v této lokalitě. A rozhodují o těch stavbách samozřejmě podle práva, podle všech těch záležitostí, které k tomu náleží a podle zákona. Ale na druhou stranu i jejich subjektivní pohled je hrozně důležitý. Ve chvíli, kdy to bude povolovat jenom jeden centrální stavební úřad, tak ta městská část, a to je jedno, jestli je to právě 13, nebo 5, nebo 18, v zásadě ničemu. Takže tady i tohle to má smysl a s těma penězma. Zase souhlasím s váma. Ale to bylo právě to, a to by určitě by to potvrdil i předseda legislativního výboru pan kolega Muňák, že my jsme žádali paní Marmanovou, která to předkládala, aby bylo jasné usnesení, že hlavní město výpadek těch financí nahradí. Pan náměstek Vyhnánek, který má na sobě pod sebou finance, s tím paní Marvanovou odeslal někam. Řekl prostě ne. A já se mu teda nedivím, jo, protože ono je to 500 miliard v rámci celé Prahy, ale příjem celé Prahy je zhruba plus minus 700 milionů, tam se to liší, jestli je to ročně 700 milionů v rámci výtěžnosti nebo miliardy. Zhruba, když to zjednoduším, 500 miliard zůstává hlavnímu městu, 500 miliard se dělíme mezi městské části. Takže samozřejmě, že tu miliardu, respektive 500 miliardu nemá. A usnesení zní tak, že zkusíme to někde najít. Tak asi víme, jak to je. A hlavně, nástup této vyhlášky je za 2 roky přesně po volbách. To znamená, že kdokoliv si sedne sem, na hlavní město Prahu, kamkoliv jinam na jiné městské části, tak bude muset počítat s tím, že tam má ten výpadek, protože to rozhoduje stávající politická reprezentace, která už tady potom třeba nikdy nebude. A to mluvím třeba i k sobě, jo? To prostě tak je, ale není tam, a to jsme byli ochotní i s tím souhlasit, když tam bude jasná garance, dobře, tady je výpadek 18 milionů pro městskou část, Praha 13, tak vy nám to budete dávat v rámci dotačních vztahů ke sportu, bude to mít ty mašličky, nebude to schovaný někde.
Protože to je to, kde jsme chtěli, aby tyhle výdaje byly úplně jasně svázané, protože už v minulosti zastupitelstvo zase hlavního města někdy v roce 2013-2012 řekl, že výnosy z hazardu půjdou na sport, sociální oblast, školství. Ano, ta se může s přesničkou srpem. No takže nemravný peníze jdou na ty mravné věci. To je hrozná jako obrzlička, nebo hrozná zkratka, když to, jo, to prostě tak není. Jsou to nějaký finanční prostředky, ty lidi asi budou pravděpodobně hrát furt, ale zase, když tady budeme mít pana profesora Nešpora, tak vám řekne úplně něco jiného, než vám řekne zase někdo jiný, ale jako hospodář městské části, kdy pak otáčíte každou korunu, jo. Tak tohle to jsou nemalý příjmy, ale znovu říkám, s vědomím toho, já bych ještě pochopil, kdyby to bylo zakázané všude, ale když to máte mít 4 km pod hranicí městské části, kde ty lidi budou jezdit a oni mají jezdit šatly z Butovic a ze Zlíčína, no, tak se jako mě odírá kudla v kapse. A to jsem mimo jiné i předkladatelce a i těm ostatním říkal. Ale ta logika tam nefungovala v tomhle tom, protože na to bylo řečeno, a taky tomu rozumím, my to máme ve volebním programu a v programovém prohlášení, proto to budeme plnit. No na to není co říct a je to svým způsobem pravda. Jo. Takže to možná takhle jsem odpověděl jakoby hodně ze široka. Můžou na to být různý věci, že budeme ty lidi školit, aby nehráli, a takový dále se asi neschodneme, protože každý na to máme trošku jiný pohled a proto tady navrhuju tohle z toho, aby nám ten ústavní soud řekl, jestli máme pravdu nebo nemáme pravdu. A aby tu vyhlášku, tam je o to, aby tu vyhlášku zrušila, udělala se jinak a líp, aby tady nemohli přistát při žádosti. Že tady ty kolo štěstí v XX Lucu, například. A tohle z toho jsem všechno na těch výborech říkal, říkám bacha. Tam prostě vypadlo tohle z toho jenom, že protože vypadá, že pravděpodobně to nepsali úplně neposkvrněné právní kanceláře. No tak tam nevypadlo hraní na mobile. Jo. Tam nevypadly hry typu sázení na dálku a podobně. To nevypadlo přeci. A tady na mikrofon nebudu říkat, že vím, kdo zatím je. Jo. To mám pak když tak prozradím. Ale není to jako nic úplně tajného, ale prostě tak to je. Jenom si řekněte, komu vyhovuje to, že nebudou teda ty lidi chodit do kasín a odvádět ty daně tím městským částem, a kdo jsou ty společnosti, které hrajou přes tohle stolo, případně které hrajou mimo Prahu. To je celý. Petr Zeman, ještě jenom chtěl doplnit. Jenom takovou technickou, přeci negativní jev, tak na tom se shodneme, že se jedná o zcela negativní jev, nelze řešit lokálně, to se musí řešit celostátně. To znamená, celospolečensky pojďme konstatovat, že toto je špatně a pojďme hledat metody, jakým způsobem to omezit nebo jakým způsobem to eliminovat, stejně jako se to dělá v případech jiných. Prostě to, že to vyženeme z jedné oblasti a jenom to přeženeme do druhé, tak možná v covidové době to teď nahraje nějakým dopravcům, kteří budou vozit tady z Prahy 13,7 nebo 8 km do Rudné, kde už se na to mimochodem velice těší podle mých informací. Ty gamblery s tím, že samozřejmě gambleři budou gamblerovat, aspoň já si to myslím, více než gamblerují tady, protože tam nebudou mít za zády manželku, která tam bude, bo tam tady tahat, ale budou tam v klidu zašití v úvozovkách v nějakém tom doupěti a budou zase čekat na ten autobus, který odveze zpátky, takže jestli to někdo považuje za pozitivní nebo za dobré, tak já tady opravdu ne. Takže pojďme se jako společnost, to je filozofická úvaha, obecně filozofická, pojďme se zamyslet, zda je to dobře nebo špatně, já si myslím, že je to špatně a pojďme to vymítit, ale nikoli v tím, že zamezíme na jednom úseku, respektive v jedné oblasti, ať už se jedná o hlavní město nebo městské části jednotlivé, pojďme se to přesunovat a přehazovat, nebo pojďme udělat to, nebo to je jako parkovací zóny, přesně pan starosta říká, to totéž, prostě v moment, kdy se to eliminuje někde, tak se to nakupí jinde. To, že to samozřejmě v tuto chvíli znamená pro nás únik peněz. Já jako člověk, který má na starosti neziskový sektor tady na radnici, já skutečně říkám, že za cenu toho, že by se ten negativní jev eliminoval úplně, tak si umím představit, že ty zde bychom hledali prostě jinak, jako kdyby to nebylo, prostě není to nároková částka, samozřejmě, že to je teď problém, ale pojďme to řešit systémově.
pojďme přemýšlet o tom, kde se ženeme zdroje na, na sport, na, na kulturu, na volnočasové aktivity, to chápu. A nehledejme, nehledejme to přes nějaké takové věci, to bychom už potom mohli do absurdity, že tady budeme vybírat, vybírat daně z prostituce nebo ze zločinu. Takže dobře, pojďme říct, že se jedná o zcela negativní jev a pojďme jakým způsobem vymít i dávlu, vždycky hlasovat pro. A nemůžeme to dělat tímhle způsobem, že se to budeme přehrávat jak na hokejku a jeden to zruší, druhý z toho bude profitovat, pak zase možná naopak a teď se to bude posunout přes celou Českou republiku. Takhle by to fungovalo, opravdu nemělo. Je to špatně a ten systém, já si myslím, že zcela nekompetentně připravený na magistrátu hlavního města Prahy, paní doktorku Marvanovou, je zcela absurdně nastaven tak, že v zásadě za to z mého hlediska spíše nahrává těm společnostem, které toto provozují a myslím si, že to lze i usoudit z toho, co, co, jakým způsobem ty společnosti a ten trh bude reagovat. Děkuji. Děkuji. No já si myslím, že tady vlastně spojujeme hodně věcí dohromady. Takže jednak teď, kdybych měla navázat na ještě pana Zemana, tak vlastně ano, řešíme jako postoj hazardu a jak ho vlastně řešit. Já si myslím, že to určitě se shodneme, že to není nic jednoduchého. A ani nevím, jestli opravdu ta vyhláška, kterou přijal magistrát nebo zastupitelstvo hlavní města Prahy, je dokonalá. Asi určitě ne. Ale myslím si, že bychom měli přesně sbírat jako ty podněty, vlastně pracovat na nějaké jako vyhodnocení té vyhlášky a vlastně usilovat následně případně o její nějaké aktualizace. To memorandum, který tady máme, je jinou cestou a vlastně trošičku vlastně to staví na tom, jaké jsou vůbec pravomoci městských částí. A to si myslím, že je skutečně jako obecný problém a jako já vlastně bych taky podpořila to, aby se tohleto otevřelo a vyjasnili se a v některých jako oblastech se skutečně posílila pravomoc městských částí. No. Ale to si myslím, že zase pojďme to řešit jako jinak a nespojovat to zrovna teď s tou vyhláškou o hazardu, jo? Protože jako tam prostě je to třeba přesně otázka i těch stavebních úřadů, vy jste to říkali, jo? A upřímně řečeno v těch diskuzích, které tady vedeme, tak několikrát tady jsme zaslechli my nic, to prostě je otázka Prahy, jo? A je to vlastně, týká se to prostě přesně toho územního rozvoje a tak dále. Takže tam samozřejmě by to bylo dobrý vyjasnit, ale já bych teda opravdu a my jsme asi ve shodě v tom, že jako tohle to jako nepodpoříme, ale zároveň i v tom, co říkáte, tak vlastně ano, může se ukázat, že vlastně ta vyhláška má nějaké jako negativní dopady, které se možná nepočítalo. Pojďme pracovat s tím, proto vyhodnotíme a jako v rámci zastupitelstva hlavního města Prahy se mělo usilovat o nějakou aktualizaci. A potom je ta druhá linka, ano, pojďme otvírat v podstatě debatu o tom, jaké mají mít pravomoci prostě městské části vůči magistrátu nebo hlavnímu městu Praze. A já třeba za sebe vidím taky jako prostor pro posílení městských částí. Myslím si, že by to bylo jako vlastně správně směr. Jo. Takže kolik za mě? Já sice chápu, že to nemůžete podpořit. To já sice rozumím. Ale aby se na některé městské části, všechny, no to už vůbec ne, ale městské části dohromady, právě v tom, tady je to zrovna otázka hazardu, ale v nějakém tématu, aby mohli toto udělat, je potřeba, aby bylo nějaké třeskavé téma. A skutečně jsme s některými kolegy starosty zaznamenali, že na tomto bychom se uměli shodnout. Ve chvíli, kdy to bude jiné téma, teď já nevím, tohle prostě vystanulo samo, my jste to téma nezvedli. Tak říkám, ano, shodneme se na tom, že z hlediska těch pravomocí tam by to stálo za to nějakou změnu, ale rozhodně vůbec nepočítám s tím, že byste se mohli k něčemu takovému připojit. Mentálně asi jo, ale politicky ne. Kápu, já to rozumím tomu. Tak, pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo.
Pane starosto, tady mluvil o schizofrenní situaci a na jedné straně vlastně tady máme to memorandum, které si klade za cíl vlastně zrušení té vyhlášky ústavního soudu. A na straně druhé jste, pokud se nemýlím, na magistrátu hlasoval pro tu vyhlášku jako takovou. A samozřejmě já chápu, že máte své důvody, ale vlastně by mě teda zajímalo, jaký je vlastně vaše stanovisko pro to hlasování pro a z jakého důvodu teď vlastně to chcete rušit. Díky. Na to vám odpovím. Protože jsme byli v rámci, dovíte na magistrátu, že vždycky ty kluby se rychle sejdou a teď tam řeší, jaký pozměňující návrh a podobně, tak já jsem s tím skutečně souhlasil, ale souhlasil jsem s dovětkem toho, že tam bylo deklarováno, že pro městskou část, respektive městské části, bude jasným usnesením doplňujícím na radě hlavního města dáno, že dostaneme ty finanční prostředky, to za prvé. A za druhé, že bude písemné stanovisko ÚOHSu, že to, ta vyhláška předtím nebyla platná. Do dneška jsme nic takového neviděli. To je moje zdůvodnění toho, proč jsem tak hlasoval. A bylo to jediné hlasovatelné tam, kdy jednotlivé kluby se jakž tak shodly, že by to mohlo být. Ale nikdo ještě nedomyslel úplně to, že se může stát, že ty technické hry, protože jsme byli skutečně ujišťováni, že technická, netechnická hra, ta živá hra, že to omezí ty herny a podobně, že je to zruší. Tohle nic to samozřejmě nikdo nečekal. Takže to je moje zdůvodnění a takhle to bylo. Pan zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo. Já jsem tuto vyhlášku na magistrátu kritizoval, když k tomu byla rozprava na zastupitelstvu a kritizovat ji budu dál. Ale nejspíš se nepřipojím k nepodpořím toto memorandum a to z důvodu, že mi nepřijde úplně šťastné chtít tuto záležitost řešit u ústavního soudu, což zatíží městskou část už v tak nelehké době a o financové budeme přicházet i z jiných důvodů. A vzhledem k tomu, že se k této věci vyjádřilo ministerstvo vnitra jako dozorový orgán a konstatovalo, že jednání magistrátu bylo v pořádku, nepřijde mi to úplně šťastné, ale v zásadě se shoduju na té kritice, to memorandum mi dává smysl. Je napsané v podstatě nekonfliktně, ale ten ústavní soud je ten bod, kvůli kterému já to nejspíš nepodpořím. Děkuju. Rozumím, absolutně to chápu. Takže já v tuto chvíli ukončil rozpravu, pozměňující návrhy nemáme, takže poprosil bych kolegy, aby když tak dorazili jinak. Ještě bych chtěl říci, že ministerstvo vnitra konstatovalo, že způsob toho projednání byl v pořádku, což byl, to se shodneme, způsob projednání byl, zastupitelů bylo dost, hlasování bylo většinové, program vysel dostatečně brzo, to je v pořádku. Nicméně tam se právě jedná o to, a to už nemůže vyložit to ministerstvo vnitra, jestli ty závažné připomínky městských částí, ať už takové nebo makové, jestli měly nebo neměly být zohledněny. To vnitro prostě nemůže udělat. Takže po zaznění zvukového signálu bych nechal hlasovat o původně navrženém usnesení. Tak, kdo je prosím pro? Proti, kdo se zdržel? Proti 6, zdrželo se 7, návrh byl přijat. Děkuji. Tak, dalším bodem. Jo, další jsou personální změny ve výborech zastupitelstva městské části. Personální změny ve výborech městské části. Pane poslanče, pokud vám do toho skáču, jenom technická, tak jsem se, jestli můžu opravit hlasování.
Přece mám pocit, pardon, díky. Technická předchozímu hlasování, chtěl jsem hlasovat zdržet se. Myslím, že jsem hlasoval pro, tak jestli je možné zkontrolovat a případně upravit do zápisu. No, prosím zkontrolovat. Hlasování, myslím, že to je, jak hlasoval pan zastupitel Hrdlička. Děkuju. Pan zastupitel Hrdlička hlasoval pro, takže uděláme ještě jedno hlasování, protože to bylo zmatečné hlasování. Děkuji, omlouvám se. Abyste viděli zápisy a podobně, čili ještě jednou. Nechávám, pokud s tím někdo nemá problém, nechávám hlasovat o původně navrženém usnesení materiál číslo 12, memorandum ve věci regulace hazardu, po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Proti 6, zdrželo se 8, takže návrh byl přijat, děkuji. Bodem číslo 13, personální změny ve výborech zastupitelstva městské části. Já to asi nebudu sáhodnouze uvádět. Probíhala jednání mezi jednotlivými politickými kluby, kde dle mého názoru došlo ke shodě, to mi určitě pak ve svém vystoupení pan zastupitel potvrdí. A tak, jak máte uvedeno, by došlo k doplnění výborů jednotlivé městské části s tím, že tam ještě vedeme na vědomí rezignace některých členů. Domnívám se, že hlediska technické procedury, pokud to nikdo nebude zpochybňovat, je možno tento materiál schválit jako celek en bloc jedním hlasováním, což by zároveň byla i dovolba, pokud zastupitelstvo by s tím nemělo takto problém. A to je tak všechno, co vám k tomu mohu říci a poprosil bych pana zastupitele Hrdličku. Díky za slovo, jak avizoval pan starosta, jenom stručně doplním. Samozřejmě tomu zařazení budu předcházet nějaké jednání. Já bych v tuhle chvíli chtěl za náš klub vyjádřit asi povděk potěšení na tu navrženou změnu a jenom stručně zdůvodním proč. My vlastně samozřejmě jako máme na věci různé názory, často i protože pracujeme s různými informacemi, to je přirozené. Myslím si, že i dneska bylo patrné i na jiných zastupitelstvech, že se na letčem jako dokážeme shodnout, tam, kde se neshodneme, tam si dokážeme, umíme si nazdílet jako informace, různé pohledy, které ve finále můžou přispět k tomu, že ty schvalované změny budou odrážet potřeby co největšího počtu obyvatel Prahy 13 co nejlepším způsobem. A to bych řekl, že vlastně to, co od nás naši sousedé tady voliči očekávají, ať už hází do urny lístky modré, černé nebo zelené. A není tajemstvím, že jsme přesvědčeni, že právě složení výboru, kde jsou zastoupeny všechny strany, je ta správná cesta k těm změnám. A děkuji všem zastupitelům, kteří v následujícím hlasování podpoří. Díky. Tak já děkuji, takže otevírám rozpravu, kterou tímto uzavírám a budeme hlasovat o takovém usnesení, jaké zde je, čímž je to zároveň volba. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 35, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti. Musím říct, že těm dovolením vlastně dostali víc hlasů než starosta při volbě. Tak. 14. Tak jak bylo doplněno, návrh na změnu jednacího řádu zastupitelstva městské části Praha 13, poprosil bych předkladatele pana zastupitele Koláře, aby si uvedl tento bod. Děkuji za slovo. Ještě jednou dobrý den, dámy a pánové. Já bych vám rád v krátkosti představil dva své návrhy usnesení. Motivace pro oba tyto dva návrhy je ve výsledku stejná. Zajistit usnášení schopnost a akceschopnost jednání zastupitelstva a jeho výboru i za současné epidemiologické situace, i s ohledem na její nejistý vývoj budoucnosti. Změna jednacího řádu zastupitelstva je koncipována tak,
aby zastupitel, kterému je nařízena karanténa, se mohl zúčastnit jednání na dálku pomocí videokonference. Změna jednacího řádu výboru zastupitelstva pak navíc umožňuje, aby se celé jednání mohlo uskutečnit formou videokonference, například ve chvíli, kdyby došlo tak výraznému zhoršení současné situace, že by tento způsob představoval bezpečnou alternativu, jak zajistit funkčnost výboru. Na závěr, pokud byste někdo měl nějaké dotazy nebo připomínky, tak jsem schopný a ochotný vysvětlit či odpovědět. Díky. Tak, děkuji za úvodní slovo. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Myslím, že se stotožňujeme všichni s touto úpravou, takže uzavírám rozpravu a po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Jak to dělat? Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 17 je obdobný materiál, ale týká se to výboru, kde trošku jsme ještě cizelovali do rána nějakým způsobem, aby seděl ten jednací řád s tím, co je schopen náš úřad zařídit a podobně. Čili vy máte na stole ještě to usnesení upravení v tom článku 3. Podívejte se na to, je to cizelovaný tak, aby vlastně duch toho je úplně stejný, jako byl myšlený, akorát je trošku upravený, aby potom ve své praxi mohl fungovat, a v tuto chvíli dávám také slovo předkladateli panu zastupiteli Kovářovi. Děkuji za slovo, já jsem vlastně už to popsal, tu motivaci v tom předchozím bodu, a jak říkal pan starosta, to hlavní gro je o tom, aby jsme se mohli scházet, i když kdyby ta situace byla taková, že to osobní setkání by mohlo být považované za neúplně příznivé. S tím materiálem, tak jak je teďka naposledy pozměněn, se ztotožňuji, a zároveň, pokud tento návrh bude schválen, tak jsem ochoten podat pomocnou ruku všem předsedům výboru v případě nějaké realizace, či kdyby měli jakékoliv otázky na zařízení. Děkuji, pane zastupiteli, ukončuji rozpravu a budeme hlasovat o tom usnesení, které jste měli na stole, tak jak bylo rozdáno před zastupitelstvem. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jak se zdržel. Všichni pro, děkuji. Dalším bodem jsou dotazy a interpelace. Tento bod tímto otevírám. Paní zastupitelka Drhová. Dobrý den, mám připravenou jednu interpelaci a ta se týká vlastně možného přistoupení a nebo inspirace z retoriky hlavního města Prahy pro kontribuci do příspěvku investorů, což je věc, podle které už Praha 7.12 a podle nových informací i Praha 8. A vlastně stanovuje nějaké jako základní jako pravidla, jakým způsobem se, už tam jsou jako i připravené ty smlouvy se investory. Jako zajímavé mi přijde, že se vlastně vytvoří na úrovni městské části fond rozvoje městské části, která tímto způsobem vlastně dostává nějaké jako volné peníze, o kterých se potom může debatovat, nebo podle rozhodnutí potřeb městské části. Jako já si třeba dovedu představit, že by zrovna z těch peněz se mohl vydělat část na ten participativní rozpočet, na prostě financování nějakých nápadů pro 13 nebo něco takového. Takže pokládám to tady jako v podstatě jako otázku, jestli se tím neinspirovat, nepřistoupit k tomu, protože vlastně jsme viděli teďkon, bylo podepsáno memorandum s Trigemo ohledně toho Top Toweru. Jako my v zásadě podporujeme tyhle ty dohody, to jsme vždycky říkali, ale bylo to vlastně takový jako trochu narychlo v tom nouzovém stavu, nemohli jsme se k tomu někdo vyjádřit, takže to třeba bylo jako říkal, tohle by vlastně stanovilo jasný pravidla, jak to dělat. Takže je to spíš
taková jako otázka s možností připomenutí, že to věci možná mohla cesta. Děkuji za tu otázku. Já s tou okolností o těch kontribucích mimo jiné jsem opravdu měl možnost s panem náměstkem Hlaváčkem jednat. Myslím, že tento týden v pondělí. Principiálně je možné s tím souhlasit, ale zase každá městská část a hlavně každý projekt má trošku jiná svá pravidla. My totiž, a to jsem se mu snažil vysvětlit, kdy on to myslím si, že chápal, že kontribuce metru čtverečního plochy postaveného domu na západním městě na Zelené Louce, tak ta cena, respektive příspěvek městské části je asi úplně jiný než kontribuce v intravilánu městské části, kde máte kanalizaci a všechno podobné. Tak prostě ten ďábel je hrozný detail. My jsme kdysi dávno uzavřeli tenkrát s Finepem, když začínalo západní město, tak jsme uzavřeli takzvanou plánovací smlouvu, která byla tenkrát schválena tuším, že parlamentem jako ten rámec plánovacích smlouv. Dávalo se to dohromady, bylo to poměrně složité, nicméně bylo to přesně tak, že investor dá městské části nějaké finanční prostředky a ona se zavazuje, že za to vybuduje třeba nějakou infrastrukturu, kanalizaci, věci tohoto typu, co jí zbyde, tak si investuje do svých různých věcí. Ono se pak ukázalo, že to bylo celý auditovaný. A zaplať pánu, že jsme si ty peníze od nich nevzali. My jsme tu smlouvu uzavřeli tak, že oni musí na své náklady udělat kanalizaci a všechny tyhle ty veřejné věci z bodu A do bodu B. A nebude to budovat městská část, protože ono se pak ukázalo, že z hlediska té plánovací smlouvy a odhadu tenkrát učím, že znalců i České spořitelny, my jsme jim museli doplatit 50 milionů korun. Tam je to hrozně tenký let a já opravdu říkám, a přemýšlejte o tom, nejhorší, co se může stát, když městská část dostane od investora jakéhokoliv finanční prostředky a ty budou ještě nějakým způsobem vázané na lokalitu, že se z toho udělá to a to, protože při vší úctě k úřadu, úředníků a podobně, levně, moc levně stavět státní správa neumí. A je to obrovský problém. Potom v rámci kontribucí, ano, tam je to myšleno tak, a tak jak jsem pochopil s Petrem Hlaváčkem, když jsem jednal, že ano, oni tady chtějí něco postavit a městské části dají za to peníze. A ať si s těma penězma v uvozovkách městská část dělá, co chce, respektive ať si rozhodne, kam to bude. To je zase kámen úrazu v rámci třeba zastupitelstev, kde je to o jeden hlas a podobně, protože někdo chce, ať se to dá na kulturu, druhý, ať se to dá na chodníky a podobně. Ale dobře, dejme tomu. Ale každý ten investor ještě navíc v rámci té kontribuce, to není jenom příspěvek tomu hlavnímu městu. On většinou od něj chce nějaký příspěvek třeba dopravní podnik hlavního města na výstavbu nebo dobudování stanice metra. Jo? Tam se to sčítá. To není tak, že investor přijde, dá nějakou kontribuci, dá prostě nějaký finanční obnos městské části, respektive hlavnímu městu, a tam se to má dělit podle těch procent, že čím bude větší stavba, tím bude dostávat hlavní město, čím bude menší stavba, tím bude dostávat víc městská část. Ale to ještě neznamená, že všechny dotčené orgány s tím budou souhlasit. To je obrovský v tomto problém. Já to nechci bořit, já to zprůhlednění vítám. Ale když jste narazila na to, a o tom jsem s Petrem Hlaváčkem mluvil o tom Top Towru, tak tam byl původní návrh, kdy oni počítali nějakou kontribuci z hlediska peněz, který by měli oni přispět hlavnímu městu a městské části. A ukázalo se, že v rámci memoranda oni mají nainvestovat do té plochy, která tady je v rámci toho objektu kolem sebe, zhruba tuším 18 milionů korun. Je to o hodně peněz víc, než by vyšlo v rámci kontribuce. A to ještě nemluvím o tom, že my, kdybychom ty prachy dostali, dokonce kdybychom dostali 18 milionů korun jako městská část a měli jsme to postavit, tak nám nebudou stačit. A to ne proto, že bychom byli o to dražší, ale oni, když tam už mají tu firmu, která to tam staví a mají tam ty jeřáby a mají ty smlouvy s těma stavebníkama, tak oni to postaví levnějc.
Takže je to fakt jako případ od případu. Já bych byl jenom rád, kdyby to jako fungovalo, ale to řešíte s každým trošku jinak. Pak vím, že třeba byla obrovská debata, kdy tuším, že váš klub, nebo možná jenom Piráti, nebo to chtěli, aby městská část dostala od toho stavebníka k dispozici, tuším, že na 10 let, 10 bytů, nebo něco takového. My jsme se taky neshodli, to je danejský dár z mýho pohledu. Jo. Protože vy dostanete, ty byty nejsou vaše, vy vlastně dostanete něco jako pro někoho a za 10 let ho budete vyhazovat, že to není vaše. Ale zase, když on by měl propsat, že dobře, aby to vypadalo sexy, tak se řekne 10 bytů na 10 let. Protože on by vám to měl poskytnout v rámci třeba kontribuce, ty byty, tak jsou to 3 byty. To nikoho nezachrání, jo. To je těch přesně těch 18 milionů, jsou 3 nebo 4 byty. A takhle, a to je fakt jako případ od případu, neexistuje, nedá se to matematicky, zase jinak to bude fungovat na Václaváku, jinak to bude fungovat na městské části tady. A tam i ten Petr Hlaváček se domnívám, já jsem možná velký praktik, jak to znám jako díl, a můžu mít už takovou tu slepotu, jo, že něco neguju a podobně, ale vidím tam toho ďábla, který je tam někde skrytý. Ale rozhodně bych varoval v tom, aby bylo úplně daný, že městská část bude dostávat jenom ty peníze, které mimo jiné, zase tím, že nebudou účelově vázaný, aspoň k lokalitě, chodníku nebo něčemu, tak si umím představit, že když vám od těch developerů, od těch stavebníků v rámci kontribuce přijde skutečně, že to pak se sčítáte a vznikne nějaká hromada poměrně hodně peněz, tak to politické rozhodnutí, ta obrovská prostě bitva, která se stane potom, kam by to mělo jít, protože každý má nějaký jiný vidění světa a podobně, tak to je potom taky peklo a do toho ještě vám přijde ten developer a řekne taky, hele, my jsme vám tady dali opravdu, já nevím, 18 milionů nebo něco, ale vy jste ty prachy vůbec nepoužili tam kolem nás, vy jste si jako zastupitelstvo rozhodli, že to šoupnete na kostel svatýho Jakuba nebo úplně na druhou stranu. Takže ani od nich není to chtění zase takový, protože oni, když dávají ty svoje prachy, tak taky by to chtěli mít v rámci té své lokality. Ať už třeba do školství, do vzdělání, my třeba máme spočítáno, že Sluneční náměstí by se nějakým způsobem dělalo, že je potřeba minimálně, aby vznikly 4 nové třídy mateřských škol v okolních mateřských školkách a 6 tříd základních škol. No ale teď, když si to řekne, a teď se tady rozhádáme na zastupitelstvo a řekneme, že ty prachy tam prostě nedáme, že je dáme jinam, že jsou potřeba jako, že jsou důležitější na zalátání silnice v Třebonicích. Takže je to fakt, jako na ta debata je složitá, je to jak s plánovacíma smlouvama a na rovinu vám říkám, teď se vám jenom předestřel to špatný a ta negativa, ale já fakt vám tady říkám úplně na placato, že nevím, jak z toho ven, jo. Protože tohle to opravdu nebude vůbec, ale vůbec jednoduchý. A ještě pak se stane, můžete říct, vy víte, paní zastupitelka Trhová, že v tom se jako nikdy neshodneme, vy máte ráda ty analýzy a všechno tohle, já jsem spíš takový někdy střelec. Ale když na tohle necháte dělat sáhodlový analýzy, v rámci utracení těch finančních prostředků a pak výběrových řízení a podobně, tak ten barák, který obtěžuje ty lidi v rámci výstavby a pak přijdou ty peníze od toho investora, tak v rámci různých analýz a hádek a dohadů ty peníze prostě nikdy nebudou za tu dobu nebo v rámci toho znepříjemnění té lokality nikdy utracený. A to už je jedno, jestli tady budu sedět já, vy nebo dokoliv jiný. Jo. To je další problém, který s tím nastává. To je prostě to směřování těch peněz ještě v čase, v tom konkrétním čase, kdy prostě přijdu jeřáby, bagry, začnou kopat, lidi jsou naštvaní, vy potřebujete vzít ty prachy, abyste uklidili ty chodníky nebo udělali tam něco a oni je nemůžete použít, vy ještě nemáte ani. Takže to je zase další věc a v tom je zase lepší, když můžete zavolat tomu investorovi a říct, tak to jste se jako zbláznil, tady je bahno a bordel, vemte svoje peníze a koukejte to uklidit. Okamžitě to uklidíte, protože my na to musíme vyhlásit výběrový řízení a uklizení to bude za čtvrt roku. No, to vidět, jsem se rozpovídal a paní zastupitelka Drhová. Já technicky, teda bych z toho trochu zaužít, ale
Já si myslím, že ty problémy zase, to, co říkáte, určitě jo, je to nějaká prostě letitá zkušenost, ale myslím si, že by nějaký, že bych se vyhla tomu jít do nějakých jako velkých detailů, ale stanovit nějaký jako obecní kroky, že se uzavírá vždycky nějaká dohoda, že prostě je tady nějaký fond rozvoje a že vždycky prostě půjde něco do fondu rozvoje a může se to u těch jednotlivých staveb specifikovat, jo. Čili tam v podstatě bych opravdu se nebránila to, tomu, aby to bylo, aby tam byly nějaký obecní jako principy, ale jako potom ten detail se bude vyjednávat v rámci individuální investice. Takže tohle by mi přišlo, že jim to směrem asi jde. V zásadě to se shodneme, ale shodneme se asi i na tom, že to nemá být 500 Kč na metr podlahový plochy, protože to se nedá udělat. Konkrétní případ u Kohinoru dole v Hájích vzniká nějaký bytový dům. Kdyby nám to měli dát 500 Kč na metr a je to bytový dům o třech bytových jednotkách, tak městská část dostane 30 000 Kč asi. Jo. Ale proběhla s nima dohoda, kdy vedle je mateřská školka a potřebují hřiště. A to hřiště stojí třeba 200 tisíc, ale oni ho udělali. Ta matematika vlastně vůbec jako mi nevychází, ale je to jako by v pohodě, vlastně městská část vydělává, ale když by to dělala čistě podle matematického nějakého vzorce na metr čtvereční, tak prodělala. Pan zastupitel Kubecký. Děkuji za slovo. Já mám dotaz na vás, předpokládám, že mi ho možná zodpoví někdo jiný, ale nevěděl jsem, nebo jsem si jistý, na koho to směřovat. Zajímá mě parkovací dům Belušova Mukašovského, ten projekt, letašečeno ta dokumentace, která k němu vzniká. Zajímalo by mě nějaké představení toho projektu a jestli mi tu cestou požádat o nějaké podklady. Děkuji. A mimo jiné, to vlastně taky souvisí jakoby s kontribucí, jo. Počkejte, ne, no už mám Mukařovskýho, to je parkoviště. Tato paní vedoucí Uramová. Já jsem teď se splet s Petrýlkou, pardon. Parkovací dům Belušova Mukařovského je v současné době v územním, děláme projektovou dokumentaci pro územní rozhodnutí. Projednávat a vyjadřovačky k územnímu rozhodnutí proběhnou až v lednu, ale máme k dispozici, nebo budeme mít do konce roku k dispozici projektovou dokumentaci na URU, nekompletní teda. Takže jestli by jsme se mohli domluvit, tak samozřejmě není problém si udělat schůzku u nás, můžeme si to vysvětlit i s projektantem, nebo jenom poslat projektovku, když ji budu mít elektronicky, tak můžu samozřejmě poslat, to je na domluvě. Já se omlouvám, já jsem si to splet s Petržilkovou, protože teď probíhalo zase hlavní město uvolněno finanční prostředky a vyslalo výběrové řízení na Petržilkovou, která souvisí s Trigemou, protože Trigema v rámci kontribuce musela udělat projekt a musela udělat a vyřídit stavební povolení. Takže omlouvám se, to jsem si splet. Beruška vedle obchodního centra Luka, kde je současné parkoviště, vedle je trafostanice, což je výhodný pro to tam vybudovat když tak jedno patro. Vymýšlíme nebo dvě patra. Chceme, aby byly namalovaný lehká konstrukce s dvouma patrama, aby se neubrali parkovací místa dole, tak to se udělalo parkování. Až to budeme mít namalovaný, tak aby jsme to mohli představit i těm lidem, protože už jsme zažili i na Velký ohradě. Ve chvíli, kdy se jenom řeklo, že by mělo vzniknout parkoviště, respektive parkovací dům před jakýmkoliv domem, okamžitě občanské sdružení, které s tím nesouhlasí, říká, že chce mít to parkování C, ale vedle toho svýho domu na tom druhém. Takže neděláme nic za zády, říkáme pouze, že nejdřív musíme mít něco namalovaného. Jo? Protože když přijdete před ty lidi a řeknete, dobrý, my bychom vám tady udělali dvoupatrový parkoviště před domem, tak řeknou ne. A my musíte říct, ale vypadalo by to takhle. Provozní režim by byl takovejhle.
parkovací místa tady budou pro ten váš dům tak a tak udělané. To je hrozně těžké tohle nějakým způsobem nafázovat. Ještě pan místostarosta, ne, nejdřív pan zastupitel Kopecký, potom pan místostarosta Technický. Já jsem chtěl poděkovat za odpověď a jestli můžu poprosit teda zaslat elektronickou cestou a když tak dál se zkontaktujeme. Děkuji. Já bych jenom chtěl doplnit, že toto je přesně obráceně než některé věci, které někdy vznikají možná na jiných městských částech. Tady je to zcela od samého počátku konzultováno s příslušnými technologickými celky, respektive s představiteli těch technologických celků, to znamená těch domů, kterých se to týká. To znamená i ta ideologie toho projektu, i celá filozofie toho, jak to má být, od samého počátku konzultovaná s těmi lidmi, kterých se to týká, to znamená s těmi, kteří žijí v tom okolí. To znamená, vzniká to přesně tak, jak si já si myslím, že by mělo vznikat. Je to konzultováno a je to neustále diskutováno a oni jsou součástí toho celého procesu. Já jsem se vyjádřil špatně, ale ano. Je to s těmi předsedy těch jednotlivých technologických celků a družstev. Ale není to tak, že bychom napsali na všechny sloupy, tady se má něco stavět, protože v tu chvíli jsou pod tlakem i ty předsedové, kteří nemají těm družstvům co ukázat. Jo. S těma je to neformálně konzultováno, to samozřejmě ano, ale ve chvíli, kdy to bude namalovaný definitivně, tak to bude oznámeno s tím, že toto místo nevzniklo, že bychom si to jenom tak tady nějak vymysleli. To jsou místa, která už tuším, že za minulého radního pro dopravu na hlavním městě byla v rámci TSK vytipovávána z hlediska dochozí vzdálenosti metra, nájezdu automobilu a podobně. Není to tak, že někdo píchne někam prstem a něco namaluje. Takže to je k dotazům a interpelacím. Tímto bych je ukončil. Dávám slovo, nebo otevírám od různé. Dva body různé. Pan zastupitel opisu. Tak pan Martin Žůr, jestli může přijít pro mikrofon. No, dobrý den, já jsem se chtěl zeptat na oblastní území, kde se vlastně nachází ta hlada, jakoby víny, co se tomu přezdívá Machu Picchu, je to vlastně pod Kauflandem a tam jakoby jedný přes ulici. Já jsem se chtěl zeptat jako na budoucí využití toho pozemku, ale třeba v minulosti jsem zase, že by tam někdo třeba Luna Park nebo něco v tom smyslu, což by mě úplně jako nepotěšilo, jako tam bydlím. Já jsem se chtěl zeptat na to na budoucí využití. Děkuji. Pozemky vlastní hlavní město Praha pouze v jednou a část vlastní soukromé osoby s tím, že územní plán jasně hovoří, že je tam zeleň a sport. Jeden čas jsme vlastnili horní část té plošiny Machu Picchu jako městská část, kdy jsme ji měli svěřenou, ale jsme potom vrátili. Je pravda, že někdy ty informace běží a žijou nějakým svým životem. Já, když jsem nastoupil sem na radnici a byl jsem zvolen starostou někdy v roce 2002, tak jsem převzal jakýsi projekt akvaparku za půl miliardy, miliardu, nevím, někdo tam něco takového namaloval. Žilo to svým životem asi 10 let. Potom, a to je možná 6 let, asi časletí, přišel investor, který měl zájem udělat v té části směrem k tubusu metra a k retenční nádrži bobovou dráhu, ne bobovou dráhu v těch laborech, ale na nějakých kolejnicích, aby to splňovaly rukové limity a podobně, že tam bude nějaká z té strany od ulice Nárožní nějaký výtah prostě. Jo. Co takového. My tenkrát jako rada městské části jsme s tím dokonce i souhlasili, chtěli jsme vědět, jaký tam bude mít, jak bude silný finančně a co tam zamýšlí. On chtěl někde i nahoře mít nějaký účerstvení, nějakou bunku a podobně. Ovšem v rámci právě politického boje se z toho stalo to, že najednou problesk, že tam přesně máme Luna Park a proběhly nějaký koláže, ruský kolo a já nevím co všechno. Takže ten projekt šel k ledu. Tím bych jenom chtěl upozornit, že někdy, nemusíme se shodnout, ale
jako vidle se hodí do něčeho hrozně lehce, potom už to zase dát dohromady už nelze, takže investor od toho úplně odstoupil, já nevím, jestli je to dobře nebo špatně, ale rozhodně pokud já vím, tak tady na městské části není žádný podání nějakého projektu, že by tam někdo něco chtěl stavět, ale nemůžu vyloučit, jednou za rok se stane, že někdo přijde a řekne, tady je krásný pozemek, my bychom tady chtěli postavit hotel, my bychom tady chtěli postavit dům, my bychom tady chtěli tohle a tohle. Územní plán hovoří jasně, sport a zeleň. Vím, že, tuším, že před rokem Sokol Stodůlky plánoval z té části vlastně od jehovistů, jak jsou, tak přes tu ulici, tam na té relativně rovnější ploše, že by se udělal venkovní stadion typu běžecká dráha, neberte stadion na mistrovství Evropy, ale běžecká dráha, která by tam asi jako pásla, z hlediska územního plánu určitě, a asi z hlediska funkčnosti taky, nicméně pak to dál už nebylo projednáváno, ale zejména vždycky to skončí na tom, že ta halda by se musela nějakým způsobem upravit, remodelovat, odvést. A ta úprava je historicky o stovkách milionů korun. Já jako pamětník si pamatuju, když se ta halda navážela tenkrát, to bylo vlastně vznikla ze sídliště a z metra. Ta halda byla z různého materiálu, takový ty fámy, že tam je někde zakopaný budozer a tohle, co to je lichý, to ne, ale skutečně nějaký panely a tyhle ty věci tam byly. V roce 2004-2005 jsme tam nechávali dělat vrtama průzkumy z hlediska stabilnosti a toho, jestli tam není ekologická zátěž. Vyšlo to v pohodě, není tam nic. Ale vždycky, stále je to prostě navážka, je to, nebo oni tomu dokonce říkají mezi deponie, to znamená, že někdy by měla být, nebo bylo myšleno, že někdy bude odvezena. Ale v tuto chvíli není na stole nic a nedokážu vyloučit, že by něco nikdy nepřistálo sem, ale nic z hlediska územního plánu jsme ani nepožadovali, ani nikdo nepožadoval, takže to je ohledně hlavy. Paní zastupitelka Ječeková. Jo, ještě, ano. Běžovský, pan Běžovský. Dobrý den, já bych měl jeden dotaz ohledně toho, jak vlastně v jakém stádiu je teď stavba takzvaného Titaniku, když se plánovalo, protože já zase jako kolega bydlí vlastně u toho Kauflandu, tak já bydlím tady v tom modrém domě vedle radnice a zajímalo mě tedy, že by to vlastně pro nás asi nebylo úplně ideální, tak se chci zeptat, v jakém je stádiu a jak to probíhá. Děkuji. Takže jedná se o ten mediálně známý takzvaný nejvyšší dům, který by měl vzniknout tady na Kutovicích. Společnost Trigema odkoupila pozemky na stanici metra Kutovice od hlavního města, ne od městské části, my ty pozemky nevlastníme. Nicméně nechci zase říkat, že za všechno může hlavní město, i městská část k tomu dala souhlas. S tím, že bude vybudováno právě parkoviště Petržilkova a Trigema přišla s tím, že by postavila tento dům na stanici metra Kutovice, představila to i v té lokalitě nějak, ať už někomu se to líbí, někomu se to nelíbí, byly nějaké veřejné projednání. Já v tuto chvíli nemám informaci, že by probíhalo nějaký na stavebním úřadě nějaké projednávání, protože tam musí dojít ke změně územního plánu a změně koeficientů. Městská část souhlasila s tím, že souhlasí se změnou územního plánu tohoto uměleckého díla, my to bereme jako jakýsi umělecký dílo, byť je to barák, ale nějaký způsob zvláštní, ale Trigema udělá ten bulvár tady v hodnotě asi 18 milionů korun, celou tu lokalitu a podobně, a dál to projednává hlavní město Praha. Tady zatím nemám podáno nic, ale v zásadě jako politici, a teď myslím politici v rámci koalice, nemůžu mluvit za opozici, to nevím, se shodujeme na tom, že obdobný objekt by nějakým způsobem tady asi smysl měl. Proběhlo jednání i s mé jednání přímo s architektem Oberštejnem, který plánoval tohle sídliště, který tady žije na Praze 13, jemu se nelíbí, jak ten barák vypadá. To říkám úplně na rovinu, ale já ho nepodporuji, ten dům, jo? Já
nejsem prigema, to si řeší oni. Jeho názor byl, že mu to přijde na údřelí, že to není nic moc, ale z hlediska hmoty a výšky s tím nemá problém, protože on tvrdí, a nejenom on, že na každý stanici metra by měla být ta výstavba vyšší právě proto, aby lidi přímo z toho domu sjeli do toho metra téměř výtahem a někam jeli a nejezdili autama prostě po městské části. Takže to byl jeho názor. No a teď probíhá standardní projednávání. Já si domnívám, že by měl schvalovat výbor územního rozvoje na hlavním městě, případně asi zastupitelstvo hlavního města Prahy změnu územního plánu, aby tam mohl tento výškový dům vyrůst. A ještě podle mých informací byl tam nějaký problém s řízením letového provozu ohledně výšky domu, ale ne ruzinskýho, ale vojenskýho ve Kbelích, protože jsou tam nějaký nalítávací koridory. To je jako jediné, co o tom je. Ale za sebe, já vám to řeknu na rovinu, já u jistý doby nemám potřeba si vymýšlet, já to za sebe podporuji, mně se to docela líbí. No, já bych za sebe chtěl říct jednu věc, že v rámci toho, že jsme to měli v komisi pro rozvoj následně v radě, tak pro mě tam kruciální bylo osobně, taky jsem hlasoval pro, bylo to, aby tady nebyl negativní dopad na život v městské části. To znamená základně a zásadně vyřešená doprava, aby tady nedošlo ke zhoršení dopravní situace. Další věc, aby tady nedošlo ke zhoršení nebo ne, že nedošlo ke zhoršení, ale naopak došlo ke zlepšení obslužnosti, plus to, že tam pro mě celkem zásadní bylo i to, že tam následně bude vznikat nějaký prostor pro rekreaci, to znamená sportoviště pravděpodobně, nebo v tom návrhu je i nějaký bazén, to znamená řešení koupání v oblasti. A v zásadě jsem tenhle unikátní projekt já osobně vnímal jako něco, co zatraktivní naši městskou část ve smyslu toho, že prostě nemůžeme zavírat oči před tím, že žijeme ve městě a že tady dochází k nějakému rozvoji. Tak jak jsem měl možnost poznat, když jsem byl někde třeba ve světě, to, že město zkrátka vzniká do výšky, je to vždycky na úkor toho, že máte možnost toto město rozšiřovat do prostoru, což si nemyslím, že je úplně zdravé, nebo zahušťovat, což už vůbec odmítám. A nebo prostě tam, kde ten prostor, kde jaksi je jako možné, tak nějakým způsobem vytvořit něco, co je svým způsobem zajímavé, unikátní, co zatraktivní tu městskou část, vznikne tady jakési přirozené centrum, které zde doposud úplně není nebo trošku schází, ale hlavně je ohlídat, a to je náš cíl a náš úkol, to, aby tady nebyl jakýkoliv negativní dopad na občany. A to i třeba množstvím lidí, kteří se tam nastěhují, aby byla dořešena obslužnost i třeba školy, aby pokud tam budou samozřejmě rodiny s dětmi, což podle mých informací zase ten systém má být trošku jinak nastavený, má to být nájemní bydlení pro malopočtové rodiny, studenty a zaměstnance IT firm a tak dále, ale to už je samozřejmě věc toho developera, ale my jsme tady o to, abychom hlídali to, aby se to negativně neprojevilo na občanek a na stávající situace ve městské části, ba naopak, aby tady došlo k atraktivnění a k něčemu zajímavému. Ale nebráníme se, a to říkal pan starosta, ani já se tomu nebráním, tomu, že něco takového unikátního zde vznikne. Tak, paní zastupitelka Ječeková. My máme bod společně s panem Bobisudem za agendu 21, protože jedním z více cílů místní agendy 21 těch akcí, která je propojování generací. A proto jsme na začátku volebního období v roce 2018, hned z kraje toho volebního období, vymysleli takový projekt, odstartoval se rovnou a jmenuje se Vyšíme si Prahu 13. Takže to bylo takové pěkné zahájení té spolupráce. Takže postupně vyšívalo mnoho dětí, jejich rodičů, učitelů ze základních mateřských škol, seniorů, víceméně ze všech klubů seniorů, jak virtuálních, tak pevných. Samozřejmě nevyjímaje naše zastupitele, úředníky a v neposlední řadě taky hodně dílo
dokončili koordinátorka místní agendy 21 paní Zelenková a asistentka MA 21 paní Nunsbergerová. Takže já bych chtěla na tomhle místě všem moc a moc poděkovat. A hlavně pro někoho to bylo úplně první seznámení s vyšíváním. Ono to někdy může znít jako úsměvné, že jsme si tady jenom tak vyšívali všichni občané Prahy 13. Ale celé dva roky, když si představíte, tak já tam hlavně vidím zlepšení jemné motoriky, rukou, citu, probarvy, soustředění a tak dále. Takže na tomhle místě ještě jednou všem děkuji a poprosím pana Bobisuda, aby mi pomohl. To je ta dvouletá práce všech obyvatelům, takže když se to natáčí, já jim ještě jednou touhle cestou děkuji. Tím pádem, aby se teda tím pádem vrátil k tomu materiálu u těch drezek. Pane ministře, s tebou se to srazíme. A zadarmo je ušijete, ne? Je to. Ušijete. Takže samozřejmě děkuju. Hejte, chci vám popřát krásné svátky ve zdraví, klidu, v pohodě, byť to nebude úplně standardní, asi tak, jak to bylo v minulosti. Děkuju vám za věcný a normální průběh zastupitelstva. Užijte si všechny ty volné dny, no a uvidíme se tady nejpozději přes noc. Díky moc a hezké svátky.